Takže začínáme otázky a odpovědi. Ak vám nebylo něco jasné z toho, co jste dneska počuli, alebo chcete se spýtat ještě na něco další, tak čekám na vaše otázky. Kdo si troufne první? Já bych se chtěl zeptat, pokud je na světě 7 miliard lidí zhruba, do jaké míry je počítáno s tím, že jich je tolik? Jo, mně připadá ten zajímavý, kdyby, že se počítá, že těch lidí je míň. A je pravda, že spousta lidí této planety není informovaných tak, jak vy, a nemají třeba takové možnosti ani schopnosti vůbec ty informace pochopit, jakou mírou my je dokážeme informovat, aby mohli prostě do toho jít s náma. Jasně, chápem otázku. Našou, jak jsem hovoril, našou úlohou jako hnutí Zeitgeist je hlavně informovat těch lidí. To znamená, snažíme se jim přinášet informace, aby pochopili vlastně ty příčiny toho, těch problémů, které jsou v dnešním světě a v sociálno-ekonomickém systému. A vlastně, když už pochopí, to je první stupeň, aby začali hledat řešení. Samozřejmě ponukáme i nějaké řešení, ale prvním předpokladem je to, že to pochopí. Když skutečně pochopí ty příčiny těch problémů, tak tam může nastat situace, že vlastně už se nebudou potřebovat pýtat a už budou vědět, co mají robiť. To znamená, že snažíme se propagovat ty naše myšlenky všade, kde to lidé jako využívá sociální sítě, využíváme kanály jako na videa, naše stránky, kde zverejňujeme informace, robíme takéto osvětové akcie typu The Day, komunikujeme s verejnosťou, všade robíme ty diskusie na rádiu. Takže jako čo se týká toho sdělení informací, tak dá se povedať, že robíme, čo momentálně je v našich silách, čo se týká toho prenosu informací. Samozřejmě nerobíme ten systém, ale snažíme se ukazovat systém pro nějakou volnou skupinu lidí, jo, to je omezený čas. Ten systém, který navrhujeme na úrovni hnutí Zeitgeist, má výhodu v tom, že nespravodlivý vůči nikomu. Jak jste mohli počuť v priebehu těch prednášok, tak ten systém vlastně dává přístup každému k tým jeho základným potřebám a většina lidí by mohla dosáhnout v skutečnosti větší standard, jako mají teraz. Zdrojů na to máme dost, akorát ty potřeba je efektivně riadiť. Takisto potravy dokážeme produkovat dost vďaka moderným technologiám ještě pre několikanásobně větší populaci. Takže v tomto problém nie je. Problém, jediný problém, který brání k prechodě do toho nového systému, na to novou ekonomiku, je myslení lidí. To znamená, máme technologie, máme zdroje, ale lidé musí pochopit vlastně, čo je pro nich dobré a musí to sami chcieť. My jich nemůžeme do toho nutit a vlastně když pochopí, čo je pro nich dobré a čo chcú, tak ta zmena prostě prebehne automaticky, protože ten tlak na tu současnou strukturu je tak velký, že prostě už nepojde co zadržať a začnou se dělat zmeny. My jsme v prechovnou dobu už teraz. To, že to mezi vámi sedíme, znamená to, že se něco děje. Okrem nás je veľa jiných jako organizací, které vlastně robí podobné něco, alebo riešia len větší problémy, ale to znamená, že to se to hýbe, ľudia sa prebudzajú, stále objavuje sa viac videí, viac článkov, viac všetkého. Ťažko povedať, kedy dojde nejaké výraznejšie zmene. Či ak potreba k tomu fakt tie zvýšenia tých sociálnych tlakov, aby tí ľudia sa prebudili, alebo tá osveta za chvíľku dojde do takého štádia, že fakt ako pochopia a začnú proste tou mierovou kľudnou cestou, ktorú by sme všetci chceli prechádzať pomalé na ten nový systém. Tak asi toľko, keď stačilo, ale v prípadne som ešte nemohol, že to bude nižšie. Je tam otázka? Ano, chvíľku, Pavle, počkaj. No, dobře. Je tam otázka? Tak už počujeme dobré. Můžu pustit tam posluchače do toho vysílání, jo, k vám, jo? Ano, můžeš. Je to připravený. Dobře, ano. Tak vydržte chvilku. Halo, slyšíme se na telefonu? Dobře. Dneska se objevila zpráva, která myslím, že s tím souvisí, nebo zajímalo by mě. Dneska londýnský fix zlata přestal existovat. No, přestali o zlatě rozhodovat 4 největší banky světa, které do teďka vlastně terorizovali svět. A ode dneška vstoupili na
na tuhle tři čínské banky, obchodně průmyslová banka čínská, stavební banka čínská, banka Číny. Jo. Co to má, jestli se něco děje, co to má společného, protože myslím, že to hodně souvisí, protože tady se píše o tom, že teda už byla Čína připuštěna do tohohle globálního finančního systému a že nebude to ovlivňovat jenom dolar, ale i tohle. Teď je to nová zpráva z 12 hodin 20 minut Londýn. Na světovém trhu zlata se nyní platí nová pravidla hry. Londýnský fix zlata přestal existovat. Nahradila elektronická aukce, jejichž účastníky nebudou již 4 banky a tak dále, ale kolem 20 bank, jo, podepsaný smlouvy a tak dále. Mezi těmito 20 bankami, které budou ovlivňovat měnu světa, najde i 3 čínské banky a takhle to je. Co tomu můžou říct? Dobře, Pepo, já věřím, že to... Je to rozjímal, nebo co se děje? Já věřím, že to tam slyšeli, pánové. Pokud ano, odpověste mi, jestli to slyšeli, jestli jste... Slyšeli jsme. Výborně, tak můžete odpovědět do vysílání. Já se pokusím, ale je to samozřejmě zajímavá informace pro nás, protože já o tom třeba osobně nevím, tady kluci taky říkají, asi podobně se tváří. V podstatě takhle, hnutí Zeitgeist tohle to neřeší, protože to jsou v podstatě nerelevantní věci v rámci udržitelnosti planety, to je vlastně pořád všechno součástí hry. To, že se to děje takhle, tak to už hodně něco znamená, že ten systém prostě opravdu začíná selhávat možná výraznějším způsobem a možná, že nebudeme mít tolik času, kolik jsme si mysleli, že ještě máme. Nicméně pořád je to nějaké řešení současných světových rozporů. Tato hra totiž odvádí lidem pozornost a čím více se na to zaměříte, tím více ten systém ještě udržujete při životě. Tam je podstatné pořád to trošku zjednodušit, uvědomit si, co je důležité pro ty lidi. Jestli chcete přežít jako lidstvo, potřebujete se zaměřit na to základní, to znamená na to, jak vybudovat nekonfliktní společnost. Jo? Pokud budeme vytvářet umělý nedostatek jakýmkoliv způsobem, ať už se to bude týkat přerozdělení bankovních sektorů a různých vlivů světových. Tohle to pořád je o tom samém. Pořád o zdrojích, pořád o tom, kdo bude mít tu moc rozhodovat, kdo koho ovládne a tak dále. Takže tam ta hra se nemění. Pouze se možná mění, nebo mění se majitelé tady těch, kteří vlastně táhnou za tyhle ty nitky. Ale v zásadě to pořád neřeší ten problém. Jo? Ten systém řeší svoji vlastní stabilizaci. Protože jinak to, že se kýluje celosvětové válce, to je zcela snad dneska každému jasné. A že jsme už v určité formě války, to je taky snad každému jasné, protože když se podíváme na technologický vývoj za posledních 100 let, tak to se dá opět označit za neustálý konflikt, protože, jak už jsem kdysi vysvětoval na přednáškách, že ten systém asi před 200 lety, jakmile začala technologie, tak narazil prostě na tento problém. Finanční systém nemůže existovat dlouhodobě, bezproblémově za těchto podmínek technologických. On byl totiž vytvořen v době přirozeného nedostatku. A tudíž, aby mohl existovat, musí vytvářet nedostatek uměle. To znamená, to se týká plánovaného zastarávání, to se týká neustálého konkurenčního boje, vyčerpání zdrojů, udržení HDP, aby řešil zaměstnanost. Takže toto jsou, abych teda nějak se dostal té otázce, prostě my na to neumíme odpovědět, co se bude dít zítra, protože ten systém může opravdu selhat velice rychle. A já spíš bych doporučoval trošku změnit ten myšlenkový tok, protože hnutí Zeitgeist prostě propaguje myšlenku, změnu toho zásadního myšlení. Pokud my budeme neustále udržovat ten myšlenkový tok vlastně ve staré struktuře, ve starém způsobu myšlení, to, co nám vnucují média. Jo, když tu zprávu čtete někde, kdekoliv, na internetu, a to se týká jak mass médií, to znamená toho mainstreamu, tak i některých nezávislých médií, které v podstatě neustále udržují ten starý myšlenkový tok, takže je logické, že lidé to zajímá, podobně jako reklamy, jako seriály a podobně, ale tím vlastně ta masa lidí je udržovaná v tom nevědomí. To znamená, když chcete zásadit změnu společnosti, musíte se probudit. Jo, to probuzení spočívá ve vzdělávání v tom, abyste pochopili přírodní zákonitosti, jak fungují. Dneska to není problém, dneska máme instituce, které nás učí, máme matematiku, fyziku, přírodní vědy, které vlastně učí jednoznačně fakta, ale samozřejmě je jasné, že to školství se taky trošku zmarketizovalo, takže deformovalo od dob, kdy já jsem studoval, jsou tady celkem slušné velké změny po stylu Ameriky, ale to je logické, že ten marketing prostě to přináší, respektive ten tržní systém to přináší sebou, takže tady vidíte, jak ten systém prostě selhává i ve vzdělávací oblasti. Ale lidé prostě díky těm zvýšeným biosociálním tlakům, to znamená, ty věci se musí dít, protože jak jinak chcete v
tomhletom stavu společnosti se probudit, když ne pomocí velkého utrpení, jo? Protože to neustále nám ta skutečnost dokazuje, že jsme ještě nejsme inteligentní civilizací. Ještě jsme nepřevzali, ještě jsme neudělali, ještě jsme se nesjednotili jako národy, ještě nemáme společné zdroje, které bychom přerozdělovali tam, kde jsou potřeba a fungovali jako jeden druh. To znamená, neustále máme konflikty, neustále máme rozbroje, takže to, jestli tady bude zlato, nebo nějak, dojde přeorganizování, to je bohužel opět jenom dočasná věc a akorát to může svědčit o tom, že ty tlaky se stupňují, ale moc bych se na to asi nezaměřoval. Není to řešení. Není to řešení pro to, co bychom chtěli. Jo? Takže nevím, za mě bych asi řekl tolik, jestli kolegové budou mít něco. Michale? Nic, tak jestli teda, nevím, jestli jsem přesně zodpověděl, co jsem mohl, ale já jsem dělal ve finanční oblasti ještě do nedávna. Před pár lety jsem skončil. Těmito věcmi, co se týče zlata, jsem se zabýval, ale od té doby to už nesleduji, takže nemám aktuální informace, protože jsem pochopil, že tyhle ty věci jsou naprosto nerelevantní hlediska lidské udržitelnosti a prostě sjednocení. Takže můžete se tím samozřejmě zabývat, kdo má zájem, a neustále sledovat ty konflikty, které se dějí, ale možná časem pochopíte, že nic s tím nevyřešíme. Jo? Já tu mám další otázku, můžu? Určitě, můžeme to pustit do vysílání. Dobře, tak vydržte, já to jenom takhle udělám. Tak máme tu v plzeňském studiu další otázku do vysílání. Takže pane Běl, můžete položit otázku, já prosím, stručně, jasně. Já pro ty účastní konference. Za první, jestli jsem dobře poslouchal, tak tam ten pán uvedl, že to není pro spodní vrstvu. A že chci víc. Když přijde zemědělec pole nebo seřizovat fabriky a poslouchá tu debatu o tom technickým tamhletom přerozdělu, tak o tom nemá ani pojetí. OK, to je první otázka. Nebo otazník vykřičník. Druhá, prosím vás, já už jsem sám s panem Hlákou o tom mluvil. Já jsem se snažil empaticky říct, že bych chtěl zavést systém Zeitgeist. A normálně skutečně vycházelo, že to prostě nejde na hodinu A, minutu M, sekundu S. Prostě by to nefungoval ten přechod. Kdyby vyhubit lidstvo a potom od začátku nahodit Zeitgeist a pak by to jelo, pak by to jelo. Ale... Dobře, nechte odpověď no, už na to. Tak a další ještě nějaká? Dopovím, dvě slova. Prostě přechod z tohohle do tamtoho, v jednu sekundu, v jednu minutu, jednoho dne, prostě mi právě nedávají. Ale sám se nechám poučit. Dobře, děkuju, naschle. Dobrý, děkujeme, pane Běl. Tak, doufám, že jste to slyšeli. No, počuli jsme. Já nevím, či pan Běl počul tu prvou otázku, můj odpověď na prvou otázku, protože nevím, kde zobral to, že tvrdíme, že ten systém vlastně, alebo ta zmena je len pre tých, já nevím, horných nějakých, nevím, koľko on počítá horných, a nie je pre tých ako keby dole. Vlastně jsem vysvětlil, že prostě to tak nie. A ani takisto jsem vysvětloval to, že nejde o nahlu zmenu toho systému, že vypneme jeden ten starý a zapneme naraz ten nový, protože aj keby jsme to mohli urobiť, což nemůžeme, tak z hlediska tých spoločností to bolo prostě likvidačné, protože ľudia, pokiaľ nie sú pripravení na ten nový systém a nepochopili vlastne, o čo ide a že ako vlastne musia zmeniť ako ten prístup k tým finančným veciam, tie musia úplne vypustiť. Musia zaujať iný postoj k zdrojom, musia mať iné morálne hodnoty, nejaký ten rebiček hodnot. A to, keď to sa nezmení, tak proste ten systém nemôžeme ako keby ani priviesť k životu, aj keby sme to mohli urobiť nie teraz, takže by to dospalo do rovnakého stavu, jako je to teraz. Takže momentálně není žádný dotaz tady, možná. Takže můžete samozřejmě pokračovat vy tam. Možná. Kdyby něco bylo, tak já se do toho se vstoupím vám tam. Jestli tam ještě ten posluchač Pavle je tam? Není už, už samozřejmě tu není. Mně napadlo pár věcí, které jsem samozřejmě zapomněl, ale pokusím se nějak navázat. Ale on poslouchá samozřejmě rádio, takže můžeš odpovědět. Je pravdou, že co máme zkušenosti. Samozřejmě, že se těžko sdělují, nebo ne úplně přesně dokáže každý z nás sdělit nějak tu podstatu věci. Za prvé bych chtěl upřesnit jednu věc, že hnutí Zeitgeist nemá žádný patent na rozum jako kdokoliv v této společnosti. To znamená,
Já bych nerad prezentoval, že toto jsou myšlenky hnutí Zeitgeist. Není to pravda, jo? Ty myšlenky jsou tady dávno, tisíce let a my pouze studujeme věci a dáváme věci do souvislosti a jsme obyčejní lidi jako každý tam venku. Pouze z nějakého důvodu záhadného jsme se k tomu dostali jako úplně normální lidi. Tím samozřejmě současně vyzývám ty, kteří s námi sympatizují a se aktivně zapojí do nějakého společenského dění ve svém okolí, protože tyto myšlenky, ta naše jakoby organizace, když to takhle mám nazvat, je hologram. Není to standardní organizace, kterou znáte jako například z politiky nebo z jiných hnutí, protože my nejsme nikým řízení, jo? My nemáme žádného vůdce. Tady je vlastně vůdce každý sám a nikdo nemůže nikomu nic nařizovat a nikdo nikomu nic nevnucuje, protože ta nová společnost v podstatě o nějaké vlastní iniciativě. Každý se totiž musí probudit sám, jo? Jakýmsi způsobem. Vlastně vzájemně se ovlivňujeme a i já jsem dostal před časem nějaký impuls, který mě k tomu přivedl. K tomuhle tom studiu. Takže pokud někdo, kdokoliv venku cítí, že mu nejsou ty věci lhostejné kolem, tak samozřejmě se může zapojit, aniž by musel vstupovat do jakékoliv organizace, protože u nás taky není žádné členství. Jo? Nic takového u nás se v podstatě zcela automaticky buď lidé cítí dobře a souhlasí s tímto myšlenkovým tokem, jehož autorem není hnutí Zeitgeist, ale prostě jsme ho pouze rozpoznali. Jehož autorem je příroda samotná. To znamená, my používáme vědeckou metodu, kterou jsme dostali od Boha, jak se říká, která nám byla vrozena od počátku. Zkoumáme svět a akorát, že potom byla formalizovaná jakoby později. No a dneska víme, že vědecká metoda je jediná metoda, která funguje na světě, protože výsledkem této metody jsou veškeré funkční záležitosti kolem nás, od technologií počínají, a to všechno buď usnadňuje lidem práci a zjednodušuje život, anebo jim ta technologie ten život ničí a bere, protože pokud je tam ten lidský úmysl špatný, tak můžete cokoliv použít k dobru nebo prostě zneužít. Jo? Takže asi nemusím uvádět ani příklady tady toho zneužití technologie. Technologie je mrtvá záležitost, je to v podstatě nástroj, podobně jako propiska brýle, které vám slouží, ale otázka je, že i propiskou můžete někoho zabít, anebo tím budete psát. Jo? To znamená, stupeň technologie je otázka prostě lidského umu a vývoje a ta technologie prostě patří k té spiritualitě. Jo? Jestli někdo prostě tam vidí rozpor, no tak bohužel musím konstatovat, že nemá nastudované tyhle ty věci do hloubky. Prostě ta vůbec neodporuje lidstvu, naopak, je tady z nějakého důvodu, protože jsme si chtěli zjednodušit život a směřovali jsme k tomu, že jednou nebudeme pracovat a budou na nás pracovat stroje a konečně budeme mít více a více volného času, abychom se vzdělávali a rozvíjeli a prostě, já nevím, cestovali, každý dělá to, co ho baví a měl hodně volného času a nemusel všechno přepočítávat na peníze. To znamená, to, co ta myšlenka základně je přístup ke zdrojům, to znamená za A, uspokojení lidských potřeb na celé planetě, jo, najít tu rovnováhu a samozřejmě žít v souladu s těmi přírodními principy. A tohle to proti tomu snad nemůže existovat žádný argument. Druhá věc, jak to dosáhnout. Jo, já tvrdím, že my se nacházíme už v přechodné etapě, zhruba 150 let. Akorát, že se to mění a zrychluje, protože ty technologie, jak se zdokonalují a lidstvo roste a energie, ropa nám dochází, na které jsme závislí, tak tam vznikají obrovské rozpory, a protože jsme pořád rozdělení. My jsme vlastně, sice máme technologie, to základní jsme vyřešili. Ale... Můžu, prosím, no, můžeš. Jo, tak pardon, tak dobře. Tady ještě totiž já ještě teda vstoupím do vysílání, protože pan Bělová ještě jednou s technickou, takže můžeme to tam pustit, jo? Jestli je to možné, tak já ho tam pustím. Vy nebo až předmluvčí? Tak, teďko, pane Běl, můžete dát ještě tu technickou otázku. Ne, jste to mluvil vy nebo až předmluvčí, ten proslov, ale tam prostě zaznělo, já mám úplně fatální paměť na tohle audio. Tam prostě bylo, že to momentálně není pro spodní vrstvu, nebo že to není momentálně pro spodní vrstvu, že to ty spíš, a najednou mi někdo tady tvrdil, že to není pravda. Takže prosím vás, přehrajte si audio. Dobře, pane Běl, jestli já do toho vstoupím. Ne, to není pro vás, pane Horská. Dobře, já přesto do toho vstoupím, protože... Ať mě nekorektují, když říkám,
sám je říkáte, že to není sposobný hosting. Třeba jste to pochopil ve špatném kontextu. Nebo co má zájem, nebo co technicky to, testy ovce, prasáčka, tohle. Ještě jednou, pane Běl. A může jít do prdele, protože oni řeknou, to není pro vás, hovada. Tak já to beru, protože tohle to absolutně nemá žádný význam, takovéto dotazy, to je hloupost. Takže zkuste odpovědět tam ještě a starejte se tam. Já zdravím všechny posluchače rádia. Já bych tomu měl ještě jako jeden dodatek k tomu, co pan Běl před chvilkou říkal. On říkal dobře to, že si myslí, že první země skončí nebo prostě zahyne lidstvo a pak začneme všichni znova způsobem, který tady říká Zeitgeist. Myslím si, že to tak do jisté míry bude, pokud tomu bude opravdu věřit, protože tohle je sebe naplňující se proroctví. A pokud opravdu se nezmění to myšlení těch lidí, to, že to jde, tak to tak opravdu skončí. Jo? To je první věc, co bych chtěl jenom tomu dodat závěrem. A druhá spíš taková moje otázka do pléna, protože já dost často bojuju s tím, že když vysvětluju někomu, kdo o Zeitgeistu nikdy neslyšel, nebo obecně o ekonomice založené na přírodních zdrojích a zákonech, tak mám problém s tím, že první odpovědi, kterou se mi dostává, tak řeknou, to je komunismus, jo? Nebo ty jsi komunista, jsi se zbláznil, víš, jak to dopadlo minule. A tady také věci, tak já bych se chtěl zeptat pánů, jak s tímhletím bojují, co na to těm lidem říct, protože dospěl jsem sám k závěru, že jedině jak s tímhletím bojovat je formou vzdělávání, opakovat dokola, ne, tohle není to, co říkáš ty nebo vy, ale je to těžké, protože málo lidí má dostatečnou mozkovou kapacitu na to vůbec vnímat ve smyslu, aby to jako byli schopni pobrat a vydržet, protože problémy jsou složité a nelze je vysvětlit jednou větou, jedním slovem. Takže pánové, jak s tím bojujete? Já vás zdravím, David. Já to odpovím na toto poměrně stručně. Komunismus z toho být nemůže. Už z jednoho prostého důvodu. Za prvé, komunismus jako takový nikdy neexistoval, tudíž nikdo neví, co to komunismus je. A za další, spíš tady asi budeme hovořit o socialismu, což už tady bylo. Nicméně ten rozdíl poměrně markantní, nebo veliký. Socialismus byl založený na penězích a na finančním toku. Když to ekonomika založená na přírodních zákonech a zdrojích nemá s penězi vůbec nic společného. To je asi stručná odpověď. Pokud to chce někdo rozvést, můžu předat. Já bych to samozřejmě vím, jak kdyby já jsem myslel, jak budete s tím nálepkováním, protože tyto věci jsou mi jasné, ten rozdíl podstatný, tak já cítím ho a i ho vnímám, ale jak bojovat s tím nálepkováním, protože ono, jak se říká, jednoduchá lež je mnohem efektivnější než složitější pravda a tomuhle ti lidi věří, bohužel. Jo. No. Tady je asi znovu taková jednoduchá odpověď. A to taková, že my můžeme být odpovědní za to, co řekneme, ale za to, jak to je pochopeno lidmi, už odpovědní nejsme. Čili pokud nás lidé chtějí nějak nálepkovat, nebo kohokoliv jiného nějak chtějí nálepkovat, tak ho nálepkovat budou. Jo? Já bych tady rád podotknul, abychom nehledali důvody, proč něco nejde, ale abychom hledali způsoby, a abychom se začali vyhýbat pokud možno názorům, které společnosti jenom rozdělují. Protože názory jako takové jsou jenom od toho, aby společnost rozdělovali. Jo? Pojďme zjišťovat fakta, pojďme studovat, hledejme si informace prostřednictvím vědeckých studií, vědeckou metodou, pokud možno. Ale zároveň i zkoumejme, odkud ty informace čerpáme, kdo třeba financuje ty vědecké instituce. Jo, neberme informace jenom z jedné vědecké instituce, ověřujeme je z více. Jo, čili opravdu neposlouchejme názory jiných lidí. Jo, zkusme se vyhnout mainstreamu, zkusme občas se podívat taky na tu alternativní televizi, alternativní rádio. Jo, byť inspirativně. Čili tak bych to uzavřel. Já bych k tomu dodal, že co musíme dělat, je prostě stále lidem to vysvětlovat. A důležité je rozdíl mezi komunismem a tím, co, o čem my mluvíme, je hlavně v tom, že komunismus je určitá forma
prostě ideologie, která řeší, co je dobré, co je špatné, že nějaká elita prostě má přístup k financím a to je špatně z nějakého morálního hlediska. My to řešíme z toho hlediska, co je efektivní a co není efektivní pro trvalou udržitelnost na Zemi. A my řešíme hlavně problémy, co se týče ekologie, co se týčou omezenosti zdrojů planety, což v komunismu není zmíněno ani jedním slovem, pokud o tom vím. Já bych k tomu dodal jen tolko, že jak jsem hovoril o tom kategorickém myšlení, lidé stále rozmýšlejí v nějakých těch hranicách alebo svojich kategoriách vytvorených výchovou, prostředím, tím, co se naučili. A pro nich, jako keby, když někdo neuhojuje kapitalismus, dnešní tržní kapitalismus je automaticky komunista nebo socialista a případně jako podobné asociace mají. V skutečnosti nevím, kolik z těch lidí, kteří toto tvrdí, se povedzme preštudovali, čo to je vlastně komunismus, čo to je vlastně socialismus, alebo či si přečítali komunistický manifest Marxa a Engelsa, je toto vysvětlené. Keď si to skutečně naštudují a přijdou k nám a povedia, tieto a tieto boty jsou zhodné s myšlenkami, které prasice jednotě Zeitgeist, OK, ale nech to zkusí nájsť. Vlastně není to tam. A ako proti tým ľuďom bojovať? Proste netreba proti ním bojovať, ale jedinou zbraňou, ktorú môžete na týchto ľudí uplatniť, je vzdelanie alebo informácie. Zase, ale nemôžete presvedčiť človeka, ktorý je rozhodnutý, že sa nedá presvedčiť. Hej. Proste oni majú nejaké svoje ešte ako keby uzavreté myslenie, hovorí sa tomu zablokovaní myslí, kde proste on nie je schopný pripustiť nejakú zmenu. Hej. On ešte nie je schopný toho vedeckého myslenia, ale vedeckého predávna svet, kde ktoré vlastne akúkoľvek novú informáciu automaticky prehodnocuje, vyhodnocuje a snaží sa, keď je lepšie, pozrieť sa ten systém prispôsobiť. To znamená, keď niekto vám tvrdí, že to nejde, alebo ani nechce to vedieť, keď mu to vysvetlíte, tak proste ho nechajte tak, on zatiaľ ešte na to nie je pripravený. Asi toľko môžem k tomu povedať. Proste nemá proste snahu ako zmysel presvedčať niekoho, kto nechce byť presvedčený. Tak já děkuji za odpovědi všem řečníkům. Já bych se zeptal na druhou otázku, pokud můžu ještě. Co každý z nás, protože spousta posluchačů samozřejmě nebyla tady na přednáškách a neslyšela, co se tady řeklo v přednášce o toxicitě peněz, co každý z nás může udělat pro to, jako jednotlivec, aby mohl vystoupit, tak říkajíc, z tohoto systému. Nějaké třeba jednoduché body, které byste doporučili, které by mohlo udělat každý z nás, ať už z hlediska ekologie, informací a tak dále. Já to trošku rozvedím, tento jako keby problém o tuto otázku. Snaha uniknout z tohoto systému je ako keby určitým medzistupňom k tomu ako keby vyššiemu stupňu poznania, pretože vy nemáte kde vystúpiť. Ako máme tu jeden svet, ktorý má určité hranice, proste vy môžete sa stať do istej miery sebestačný, ale tú sebestačnosť môžete mať len do tej miery, dokedy vám to ten okolný svet dovolí. To znamená, keď sa zmenia zákony, ktoré vám to proste nedovolia, tak s tým asi ťažko urobíte niečo, aj keby chcel byť akokoľvek sebestačný. Zase na druhej strane hovorím, že to nemá zmysel. Podľa mňa najväčší význam tej sebestačnosti alebo snahy sebestačnosti je v tom, že tým, jak sa vymeníte z toho spôsobu myslenia, z toho finančného toku, tak vlastne oslobodíte tú svoju mysle a začnete rozmýšľať úplne inak. Proste tým pádom, že začnete rozmýšľať inak, tak sa vymeníte z toho systému, ale tou dôležitou a tým dôležitým spôsobom. Jak som hovoril, my každý deň podporujeme tento systém tým, že za neho hlasujeme, tým, že používame peniaze. Dá sa žiť bez peniazy, aj v dnešnej dobe. Môžete byť sebestační. Kľudne to robíte, keď v tom vidíte zmysel, ale nezabúdajte na to, že vy síce uniknete ako keby z toho malého systému, ktorý si myslíte, že je problémom, ale z toho veľkého, ktorý je ako celosvetový globálny, proste uniknúť nejde. Možná bych to trošku doplnil, vlastně celý vesmír funguje na základě nějakých přírodních zákonů. A lidská společnost se vlastně uzavřela částečně
teď nemluvím o vědě, ale o socioekonomickém jakoby procesu, tak jsme se uzavřeli vůči těmto přírodním zákonům. Vytvořili jsme si jakýsi podivný hrací automat, mechanismus, který samozřejmě měl odůvodnění v době nedostatku, proč vznikl. Ale v dnešní době to opravdu čím dál více vyčnívá, jakože to je nepřirozená věc. Žijeme v krabici uvnitř nějakého obrovského vesmíru a v té krabici jsme si vytvořili jakési svoje pravidla, právní systém, tržní mechanismus, jak funguje peníze a tak dále. A podle těchto pravidel my hrajeme, aniž bychom vůbec přemýšleli o tom, co bude s námi s tou celou krabicí, pokud nám dojdou ty zdroje, které pořád čerpáme ještě z toho okolního prostoru, to znamená z celé té planety. Takže tento mechanismus, ta krabice, uvnitř v té žije tato globální společnost a komunity, ty se snaží vytvořit ještě další krabici uvnitř této krabice. Jo, to znamená ještě se úplně odpojit. Oni se snaží vymanit z té krabice, oni jsou na té velké krabici závislí, budují si jakýsi svoje alternativní systémy, ale ta malá krabice bude opravdu tolerovaná jenom do té míry, pokud bude malá. Pokud nebude ohrožovat prostě ten mechanismus toho systému. Samozřejmě, že se to bude dít, doufám teda, myslím, že se to i děje někde, ale v okamžiku, kdy to začne být významné, tak se samozřejmě vždycky není problém pro systém udělat jakékoliv zákony, které zdaní cokoliv, třeba vzduch, vodu. Nakonec to dneska sledujeme, jo, proč kupujeme vodu, když nedávno byla zdarma. A dneska to bereme normálka, naše děti se do toho rodí a berou to jako naprosto samozřejmost. My jsme se taky narodili do systému, který potom bereme jako naprosto samozřejmost, ale teď je potřeba se nad tím zamyslet, protože přece jenom už nějaké vědecké povědomí máme. Jo? Určitě dneska díky technologiím vidíme dál do vesmíru, víme, že planeta je kulatá a tak dál. Máme spoustu informací, takže jsme schopni si uvědomovat tyto věci kolem nás a kouknout ven z té krabice. Ale pořád, když to srovnáte, tak pořád fungujeme v rámci těchto socioekonomických jakýchsi zákonitostí uvnitř a vyčerpáváme čím dál rychleji zdroje. No, to znamená, tohle to potřeba si uvědomit, tento základ. Peníze s tím prakticky už dneska nemají co dělat, protože dneska máme technologie, které nám okamžitě jsou schopni. Technicky jsme okamžitě schopni přejít do společnosti, která nebude mít monetární, no, finanční správu zdrojů, ale inteligentní správu zdrojů, protože už máme informační technologie. Před 100 lety jsme je neměli. To byl ten problém. Měli jsme sice automatizaci, která nahrazovala lidskou pracovní sílu, pak se vymýšlely strategie, za které se udělovaly Nobelovy ceny, jako je plánované zastarávání, zkracování životnosti výrobků, jo? Aby se prostě prodalo více a více, aby se udrželo HDP, aby vůbec ekonomika mohla fungovat. A protože jsme nedokázali vyřešit náhradu za peníze. Jo? Vymýšleli se různé mechanismy a strategie, ale vidíme, kam to vede. Tento systém nedokáže vyřešit sám sebe. Nedokáže. Einstein taky kdysi prohlásil, že každý problém je potřeba vyřešit o úroveň výš, jo? Když to řeknu takhle. Žádný problém nemůže být vyřešen při stejné úrovni myšlení, na které vznikl. To znamená, my se musíme mentálně povýšit na to, abychom vyřešili tento obrovský světový problém, který jeho jádro. Jo? Jeho jádro je jednoduché. Problém je, že lidé jsou odváděni k řešení symptomů. Jo, řeší zlato, žlesí, kde vzít peníze, řeší, jaká politická strana bude u voleb, která to za ně vyřeší, nevyřeší, protože každý politik, každá strana, no to není demokracie, to je otázka už předem určených loutek, je úplně jedno, jestli to levice, pravice, protože oni spadají pod diktát toku peněz. Jo, uvědomme si, že politici řeší pouze rozpočty. A sice levice to řeší podle někoho lépe to řeší pravice, ale nic jiného se neřeší, jenom rozpočet, kam ty peníze dáme, kde je vezmeme. A to je celé. Banky zase řeší úrokové sazby, to znamená, ti zase udržují dynamiku trhu, aby to neskolabovalo zítra, ale aby to ještě vydrželo do pozítří, jo, protože úvěry nesmí přeexpandovat moc rychle a pokud ano, tak jsou tady ty cykly, které to potom redukují, jako jsou ekonomické krize. A to jsou všechno zákonitosti, k tomu nedochází vůbec náhodně, to jsou předem dané jevy, kdy ta negramotná veřejnost bohužel toto neví, protože je to nikdo neučí a na škole se to učit nebude obecně, protože to není v zájmu systému, aby lidé byli vzdělaní. Jo, dobrý ukazatel jsou názory. Kdysi jsme slyšeli možná ještě před revoluci někdy, že každý má právo na svůj vlastní názor. No je sice hezké, ale nikdo nechápe, co to znamená. To je propaganda. Jo? Názor to je propaganda. To, že má každý právo na názor, to je jasné. Ale já bych to moc nepropagoval, protože to nikam nevede. To je totiž princip rozdělování společnosti.
V okamžiku, kdy se začnete vzdělávat a začnete chápat přírodní procesy, tak se lidé nerozdělují, ale názorově, když to řeknu takhle, se sjednocují, takže jakoby eliminují přítomnost názoru. Názor rovná se nedostatek znalostí. Lidé mají různé názory, protože mají omezené znalosti na daný problém. Proto se hádají v různých četech a prostě nesouhlasí, ještě si tam masírují svoje vlastní ego, jo, aby náhodou měli navrch. Ve své podstatě je to o ničem, protože to neřeší žádný problém, jenom jejich vlastní ego. Takže názory jsou k rozdělování společnosti samozřejmě a každá společnost, která vám bude medializovat, že právo na názor a podobně, tak se nad tím někdy zamyslete, co to znamená pro společnost jako celek, pokud bude každý člověk mít jiný názor na jednu věc, tak se nikdy nedomluvíme. A to právě ta elita takzvaná, nebo ten systém samotný chce, protože je to v zájmu toho, jenom díky rozdělení společnosti tenhle ten systém ještě může fungovat, protože v okamžiku, kdybychom tohleto pochopili v určitým procentu, například v 5% populace, tak dneska tento systém už neexistuje. Jo? To je tak za mě zatím. Já bych se ještě možno doplnil k té druhé části další otázky, jako sa osamostatnit, alebo ako na tú sebestačnosť. Zaujímal som sa dlhý čas z permakultúru, vyrástal som na vesnici, takže viem, čo to asi obnáša, nejaké to produkovanie potravín vlastných a tak. Samozrejme to ide, ale za určitých podmienok. Ak už pán Ježek tu načrtol to svoje desatero, musíte prvej rade sa musíte zbaviť dlhov. To znamená, akýkoľvek dlh máte, proste zbavte sa ho, aby ste nemali finančne viazaný na tento sociálno-ekonomický systém. Druhá vec je, musíte skutočne vedieť, podľa akých štandardov chcete žiť, tak ste k sebe stačne. Proste nejde žiť ako keby, poviem, na tejto úrovni, ktorú máme teraz, vďaka technológiám a vďaka tomu aj vďaka tomuto systému, ale súčasne byť sebe stačný, pretože zatiaľ to nejde. Takže ono to je ako keby o tom uskromnení, ale záleží do toho, akú mieru toho uskromnenia ste schopni akceptovať. Potom si musíte zaistiť základné veci, ktoré potrebujete na prežitie, to znamená potravu a nejakú tú energiu, elektrickú alebo vodnú, alebo proste nejakú. Keď už viete, čo potrebujete, musíte vedieť ako na to. Je na internete kopa všelijakých webov, permakultúrov, sebestačnosti. Doporučujem to poriadne poprehľadávať všetky možné spôsoby. Hlavne treba dávať pozor u ľudí, ktorí nikdy, povedzme, neprišli do styku s tým, alebo nevedia, čo je to produkovať potravu, alebo čo je to trošku fungovať samostatne, pretože možno majú romantické predstavy a tvrdo narazia, keď to sa do ničoho takého pustia. Ono ako to nie je sranda. Tu by som videl možno riešenie v tom, že nájsť podobných ľudí s podobným myšlením a skôr sa to snažiť robiť ako keby lokálne v nejakej obci alebo menšej osade. Tak jak sme hovorili, že hnutie Zeitgeist presadzuje tú myšlienku lokálnej produkcie a tých sebestačných miest, tak snažiť sa povedzme v nejakej obci menšej, presadzovať tieto myšlienky, vybudovať nejaké verejnoprospešné záhrady, proste vysadiť stromy ovocné, aby bolo dostatok ovocia, potom začať od niečoho obhospodarovať, založiť na tej vesnici výmenný obchod alebo predávať tam za nejaké obnosy tie svoje výpestky, aby tá lokálna produkcia mohla fungovať. A keď to dodáte do nejakého pohybu, tak dnes môžete zaistiť aj energiu, ako samozrejte z hľadiska energie a uvidíte, no. Alebo vám to bude vyhovovať, alebo sa vrátite k tomu, co bolo predtým. Já jestli můžu k tomu taky doplnit. Tak, co tady můžu doporučit například zemědělcům, je to, aby využili například svoji půdu, kterou mají na svých zahradách, na svých polích k pěstování libovolné plodiny, kterou pak mohou prostřednictvím internetu nezávisle na jakýchkoliv prodejcích a podobně nabízet ostatním. Jo. K tomu si mohou udělat jednoduchou webovou prezentaci, sami nebo jiný někdo vytvoří, může jednoduše nabízet třeba přebytek hrušek, přebytek vajec, přebytek do víčeho. Stejně, jak víme, tak nezaměstnanost roste i přes to, co se říká v médiích, roste, klesá. Ve skutečnosti ten systém upadá takovou rychlostí, že ta nezaměstnanost opravdu převážně roste. Tak to samouživení je dobré
podpořit tím, že budeme pěstovat vlastní produkty, protože jenom ty naše vlastní produkty na těch našich zahrádkách jsou nebo mohou být ze značné míry maximálně odproštěny od různé chemie a podobně, kterou si tady nepřejeme nebo nepřeje drtivá většina lidí. Takže pokud máte hrušky, pěstujte hrušky, nadbytek nenechte schnít, ale nabídněte ostatním ve vašem okolí, ty vám za to zase nabídnou něco jiného. Jo, podporujeme ten směnný systém, ekonomiku darů například, o který mluví pan Malý, jo, nebo jo, čili osamostatnit se v té oblasti, ve které můžeme maximalizovat produkci toho, čeho můžeme, to, čeho máme dostatek. Nakonec potom, když to udělá hodně z nás, tak sami získáme zase ty produkty, které my nedokážeme vyprodukovat od někoho dalšího a tím si vzájemně pomůžeme. Budujeme lokální komunity. Takový základ. Jinak, protože se blíží konec, zhruba za hodinu, tak bych trošku akceleroval tu možnost otázek a odpovědí. Rád bych nabídnul možnost ptát se i anonymním posluchačům bez uvedení jména a podobně, pokud nechtějí víc slyšet. Můžete posílat SMSky přímo do Zlína na telefonní číslo 777 22 82 88. Prosím nevolat, pouze psát. SMSky budeme přijímat do 17:30. Vždy použijeme od teďka jeden dotaz posluchače nebo někoho v sále a jednu SMSku a pokusíme se být také stručnější, aby se dostalo na maximum lidí. Já zkusím se vrátit zase na chvilku k tomu globálu, od toho lokálu. Tady vidíte, jak to všechno je propojené. Lokální řešení je vždycky dobré, ale nezapomínám na to, že jsme ženy asi 7 miliard a ty lokální záležitosti velice lehce můžou být smeteny v okamžiku zániku globální společnosti. To znamená všech těch technologií a výmožeností, které dneska máme. To je obrovské riziko. Je na 7 miliard a díky tomu máme technologie. Bez ohledu na to, jestli se všech 7 miliard na to podílí. Prostě jenom tím, že existují ti lidé, tak díky tomu máme ty technologie, které máme, protože každý z nás ovlivňuje vedle souseda a toho dalšího. Takže ten myšlenkový proces je opravdu vyššího řádu a závisí i na množství lidí, jo? I když ne každý je odborníkem, to znamená, každá bytost na této planetě má svůj význam, i když si to třeba neuvědomuje. Takže já nedělím lidi na pracující a příživníky, jo? To je staré dělení dané systémem. Jo, na druhé straně bych takhle mohl rozdělit například a říct, že příživníci je těch 95% lidí, kteří chodí do zaměstnání a podporují tento systém, který nikam nevede a který vlastně produkuje nebo respektive dělá činnost, která je neproduktivní pro civilizaci. Jo, protože skutečné fyzické profese jsou například zemědělci, technologové, inženýři, strojaři, kteří vyrábí stroje pro ty zemědělce a to zemědělství nás živí, pak samozřejmě energetici, to jsou profese, které mají význam. Informatici dneska samozřejmě, protože počítače nám ulehčují činnost, optimalizují vlastně procesy, vyrábí prostě automatizaci, umělou inteligenci. To jsou všechno věci, které nám slouží a zjednodušují život, ale rozhodně nepotřebujeme právníky, nepotřebujeme finanční poradce, nepotřebujeme úředníky, nepotřebujeme daňové poradce, protože toto jsou všechno nadstavby, které řeší ty problémy, které si sami tím zastaralým systémem vytváříme. Dneska bych právě proto je ten systém technicky reálný, který navrhujeme, protože ten systém technicky jsme schopni nasadit okamžitě. Problém je, že by tomu muselo okamžitě uvěřit kritické množství lidí, kteří by to prosadili, že to chtějí, protože tohle to není diktatura, tenhle ten systém nikdo nemůže z nás nikomu vnutit. Jo? Proto i ten způsob prosazování není politický. My nebudeme nikdy v politické straně v tohoto tradičního charakteru a nepůjdeme do voleb nikdy, protože víme, že ten mechanismus nikam nevede. Ten mechanismus v principu vylučuje tu naši nabídku. Jo, to, co bychom rádi, tak to, o to si musí říct lidé. A ti lidé, aby si o to řekli, tak nemůžou jít do voleb hodit lístky, ale musí k tomu dozrát a musí se sami o to přičinit, prostě, že se pro to rozhodnou. Takže jako samozřejmě, že kdy se pro to rozhodnou, záleží na tom, já tvrdím, biosociální tlaky o tom rozhodují. Bohužel to vypadá tak, že ta společnost se má ještě velice dobře na to, aby to pochopila, že je potřeba se přeorganizovat v rámci ekonomiky,
Protože ještě pořád máme ropu, ještě pořád jezdíme autem, ještě pořád máme, i když je to relativně drahé, ale ještě pořád ta ropa je levná, takže ještě si to můžeme dovolit. Ale až si to nebudeme moci dovolit, až lidé budou ztrácet více zaměstnání, až bude 30% nezaměstnanost, tak to bude velký problém. Možná to tam ani nedojde a ten systém se zhroutí. Ale ten trend tam je. Není důvod vymýšlet nové profese pro lidi jen proto, aby dostali peníze. To je přece kravina, ne? Když prostě jsme schopni vyprodukovat dneska jídlo pro celou planetu, zajistit každému bydlení bez problémů, pokud bychom zefektivnili tento systém a neposílali lidi do neproduktivních činností. Jo, to znamená, pak by opravdu každý nebo většina lidí mohla dělat to, co chce, to, co je baví. A k obsluze technologií, k vývoji, výzkumu, tam přece ty lidé jdou dobrovolně, tam je nikdo nenutí, aby zkoumali nové věci ve vědě, to je, tam není finanční motivace. Jo, sice mají peníze dobře, ale ve své podstatě, co vás motivuje k činnosti, která vás baví? Jo? Když každý bude dělat to, co ho baví, tak ta společnost se zoptimalizuje víceméně, ale k tomu potřebujeme využít všech našich znalostí technologií a nahradit tento měnový systém inteligentní správou zdrojů. To je vlastně řečeno v té přednášce, která tady byla dneska puštěna částečně, to tam je naznačeno. Jinak veškeré informace, kdo se o to zajímá do hloubky a chce vědět opravdu, jak to celé funguje, doporučuji tu naši příručku Definice hnutí Zeitgeist, zhruba 320 stránek, která je v češtině už skoro přeložena, chybí asi 1/3, zveřejňujeme ji postupně na stránkách na internetu. Momentálně tam asi 13-18 esejí, takže tam doporučuji jako úvod do studia tohleto a pokud kdokoliv bude chtít z vás, z posluchačů, z lidí, se přidat, má možnost kdykoliv, ať už se někde organizuje nebo ne, to je jedno, může začít každý sám doma u sebe a jenom těším se. Ano, těšíš mě? Ano, to je výborný, že se takhle slyšíme. Přišla tady další otázka do studia, takže jestli můžeme ji nechka položit, je to možné? Ano. Dobře, tak já to tady posluchači. Moment, Pepo, ještě jednou, já to musím teď přidat, až teď, prosím, začni mluvit, protože to teď se nebude slyšet. Ve vysílání. Tak teď pomůžeš. Ještě jednou dobrý odpoledne. Tady Pepa Pardubice, mě by zajímalo, jestli by šlo říct třeba, jaký zastoupení teď máte v hnutí Zeitgeist, třeba co se týče jako ne jednotlivých profesí, ale třeba jako, když bych to třeba přejenal dělnického původu a takhle, prostě jak je to rozvrstvené, jestli to je třeba hnutí převážně teď to třeba vysokoškolských pracovníků, nehledám v tom nic špatného, jo? Tak jako no, jestli už se o to zajímají i normální lidi, protože můj takový názor je, že nejhůř, nebo jak bych to řekl, že prostě sami jste říkali, že málo lidí vlastně dneska vytváří hodnoty, jo? A ty ostatní lidi, kteří jsou ve vleku tohoto systému, který mají zajištěnou výplaty a všechno možné vlastně z toho systému, že jsou úředníci a ne všechno možné, takže s nimi asi bude nejhorší to, nějakou změnu, protože oni mají svoje jistoty, jo? A se domnívám, že asi tam, jako třeba i z takovýhle oblasti, kolik třeba vy u vás zastoupení lidí, nebo no? jak to vy vidíte z vaší strany? Ano, já si myslím, že otázka je jasná, zkusíme tak se. Tak já zkusím, začnu já. Trošku logicky řeknu. Dobrý, zůstali za telefonu, nebo... No, dobrá otázka. Jako to není nic špatného, tak profese, jaké tady máme, tak já jsem sice vysokoškolák, ale to vůbec nehraje roli. Jo, jsou tady různí lidi a i bez titulů a v zásadě celosvětově já si myslím, že to je úplně jedno, protože já to řeknu ještě jinak. Není důležitý ani kdo je vnutí nebo není, ale i ti takzvaní jako méně vzdělaní, když to řeknu takhle, ti úředníci, jak říkal posluchač, já jsem se takhle díval na to podobně kdysi, jo, že jsem ty lidi takhle nějak podvědomně rozděloval, jo, ti jsou ti a ti jsou ti, ale uvědomně si jednu věc, že my vůbec nemáme tušení, kdo nás jak ovlivňuje. Už jenom tím, že ten člověk existuje a dělá to úředníka, může být teda úplně blbý, když to řeknu na rovinu, ale tím mě ovlivní a mě napadne věci, které by mě předtím nenapadly. Jo, jako, nevím, já to nedokážu takhle posoudit, ale zkusme ten kontext toho hodnocení těch lidí trošku rozšířit.
Jo, nehleďme na to, co nás naučil systém. Systém nám říká, že Romové jsou příživníci, nepracující, to je špatně všechno, kdo bere sociální podporu a podobně, že to je všechno špatně a my je musíme živit, není to pravda. Jo, možná, že ten dobré sociální podporu dává toho ducha mnohem dál, než ten, kdo chodí do úřadu celý život a bere za to peníze a v životě ve své podstatě nic neudělal pro tu společnost, protože jenom šel do té práce, protože neměl jinou možnost, protože byl závislý na těch penězích a potřeboval uživit rodinu. Takže když to řeknu takhle, zkusme to trošičku vymazat, tady tento způsob myšlení, protože já vám zase ještě řeknu zkušenost, že i ty dělnické profese, tam je mnoho inteligentních lidí, které by strčili každého i vysokoškoláka do kapsy. Já mám osobní zkušenost se známými, kteří mají obyčejní profese, nemají žádné vysoké školy a dělají těžkou práci, ale že jsem se s nima dal do řečí, tak to teda jsem prostě musel uznat, že ten člověk má takový přehled o světě, jak funguje. Takže my vůbec nevíme, s kým máme dočinění. A ještě jedna věc kolem toho, samozřejmě, že větší masa lidí nebude dělat žádnou změnu. Ale ona bude ráda za tu změnu. Oni se nikde nebudou angažovat. Oni se prostě přidají. Víte, jak proběhla revoluce, nebo jakékoliv revoluce. Lidi jdou na ulici, zamanifestují si a tam je nějaký řečník, ten tam prostě strhne davy. A ta většina doteďka nevěděla, že potřebuje nějakou změnu a najednou zjistila, že ji potřebuje. Prostě takhle to proběhlo i za mých let, 89. kdy mě to bylo ukradené, jako na vysoké škole, jestli nějaká, já jsem se to dozvěděl asi za 5 minut 12, že něco má být a nechápal jsem, co se děje. To znamená, vůbec na toto nehleďte. Ty lidé, většina této planety, 99,9% lidí by okamžitě, včetně těch bohatých, jo, většina těch bohatých si myslím, že by byla i pro tuhle tu změnu, ale bohužel ji nemůžou udělat. Jo, teď se samozřejmě zeptejte, proč ji nemůžou udělat. Jo? Protože v této otázce je důležité si taky udělat jasno. Oni nemají totiž mandát. To 1% bohatých nemá mandát udělat změnu. I kdyby oni věděli o té myšlence, o tom, že to jde, oni prostě nemají ten mandát. Ten mandát má prostě sjednocená masa lidí. Pokud se lidé nesjednotí, bude docházet spíše ke konfliktům a válkám a spíše k vyhnutí, než nějaké změně. To znamená, lidé musí přes ty biosociální tlaky k té změně dospět a musí se v jakémsi kritickém množství sjednotit mentálně, jo, organizovat se a potom si to prostě jednoznačně zvolit. Jo. Ne ve volbách, ale prostě s tím, že se propojí. Dneska máme díky internetu tyhle ty možnosti, které tady vysi nebyly, takže to máme snadnější, ten úkol. Můžu do toho vstoupit taky trochu? Slyšíme se, jo? Ano, slyšíme. Já jenom tady musím zopakovat číslo na SMS ještě jednou, které můžete použít, vážení posluchači, k tomu, abyste zavolali nebo zaSMSkovali přímo do Zlína na konferenci Z-Day. Tak, ono se mi to ztratilo teď samozřejmě, ano, 777-228-288. No, takže na toto můžete posílat běžně SMSky a ptát se, budete slyšet potom ke vysílání. Tak jo. Můžu ještě doplnit tu informaci předtím, která proběhla, nebo tu otázku odpovědět. Určitě. Ještě. Já osobně jsem třeba být jako vysokoškolák, absolvent, tak jsem prošel vývojem. Jo? To je taky totiž jedna z důležitých věcí, protože Petr tady mluvil o tom, jako neškatulkujme se, a protože tohle nemá smysl. A můžu říct, že já potom jsem dělal práce pro Červený kříž, dělal jsem na stavbách, teď jsem jednatelem společnosti a ještě mimo to dělám třeba personálního konzultanta. A k tomuhle bodu, když se dostanu, tak já jsem si předevčerejškem vyjížděl statistiky a za svoji kariéru jsem viděl 931 lidí. S každým jsem strávil jednu hodinu a byli to lidi od, řeknu to hloupě, od uklízečky po generálního ředitele velkých firm. A já jsem ty lidi pohovoroval, dělal s nimi výběry a od každého jsem se dozvěděl informace a musím potrhnout opravdu to, co říkal Petr. Prostě jedna věc je důležitá, lidi procházejí vývojem a pokud někoho budeme brát jako uklízečku a třeba
třeba moje máti je uklízečka, jo? Takže když to řeknu takhle, řeknu, uklízečka, zedníky nemají mentální kapacity na to, aby to pochopili, nebo naopak, ten má vzdělání v vysoké škole. Jako kolik já jsem viděl blbů s titulem, tak můžu říct, že se vyrovnali tím počtem prostě hloupým bez titulu. Takže... To jsi ještě mladý, už jsi jich viděl. Já jsem je nepočítal, ale opravdu mám jenom potřebu zmínit to, že ten vývoj ty lidi dělají a za ten život se můžete naučit spoustu věcí a myslím si, že abych ještě odpověděl na otázku, tak tady, co tady jsme, tak jsou tady ajťáci, v podstatě lidi, co mají co dočinění s informačními technologiemi, já jsem tady třeba za personalistiku, jsou tady jak dělnické, tak nedělnické pozice THP. Prostě je to tady namixované i z lidí, co znám, kteří se třeba dneska nedostavili. Takže tak. Takže s tím můžu být krátký. Jo. Já si myslím, že jste to zbytečně rozpitovali. Vy jste sami jste si začali normálně odpovídat na otázky, které se vám vůbec nepoložil. Mě jenom zajímalo čistě, jaký je složení, ale když tady začnete vykládat, že když mám člověk tři vysoké školy, takže může být blbější než dělník. Já jsem se na to netkal, mě to je logické, mě to je jasné. No. Ale já se prostě chtěl dovědět, jestli je to takový hnutí prostě jako celospolečenství ve všech vrstvách a tohle, a vy jste si tam začali sami pokládat otázky, začali jste se... Ale to nebylo špatný, ale to bylo docela dobře, jo. Ale já to chápu, já to bylo to všechno, co jste mi řekli, tak já s tím plně souhlasím, jo. Mě opravdu zajímalo, a já jsem to říkal už v úvodu otázky, je mě spíš tak zajímalo, jak prostě takovýhle hnutí, jo, jaký jsou tam... Prostě skupinu lidí, co opravdu je to? Já k tomu trochu něco ještě řeknu, možná, že to neřekli právě už je tam. Odsaď, tady o to nejde. K hnutí Zeitgeist patří každý ten, kdo vlastně přijde na to, jak vlastně, na ten nový myšlenkový pochod, který hnutí Zeitgeist vlastně jaksi nastíňuje, nebo který předává, aby ostatní lidé taky ho mohli používat. Takže tady nejde o to, kdo k ním patří, všichni ty, kteří s nima, jakoby, kteří souhlasí, ale kteří to tak chápu taky. Mám pravdu? Já bych ještě Pavle trošku doplnil. Zase se tu trošku hraje na takéto škatulkování. Zoprvná se používají slovné spojení normální lidi a obyčajní lidi. Kto to je normální lidi a obyčajní lidi? Jsou to lidé do príjmu, čo vím, 30 tisíc, 10 tisíc, 100 tisíc, alebo do pozície, čo vím, úradníka, alebo stranného manažmentu. Prostě každý o sebe hovorí, že je normální člověk, ale obyčejný člověk, ale jako nikde to není zadefinované, jak je to přesně. A ještě by som, se rozdělil u lidí, opět. No, a ještě bych odpovedal na to otázku konkrétně. Někde v hnutí Zeitgeist robím nějakou tu kategorizaci, že kdo nějaká profesa, alebo prostě kdo má nějaké vzdělání, z toho důvodu, že to není důležité. Každý robí to, co chce, jako keby, čo vidí nějaký smysl, alebo čo ho baví. A to by malo být jako keby tou myšlenkou tej novej spoločnosti. Prostě ľudia by nemali byť ako, ja neviem, kategorizovaní nejak, že ty si, čo ja stávaš, tak musíš robiť toto, pretože iné nemôžeš robiť, hej. Prostě každý robí to, čo ho baví. Ešte znam to číslo 777. Moment. Kdo teďko sa tam dostal do vysílání? Kdo to je? Tak je 777-28 a třetí. 228, napověste mi, kdo to číslo do SMS-ku ví. 777, 228. 288. 288. Tak, super. Dobře. Děkuji, na chvíli. Tak, fajn. Je tam ještě pan Pepa? Aha, tak vydal. Ještě Pavle možno. Já jsem něco zmáčkal. No, Pepo, ještě jsem zpátky. Dobrý, tak jo. Mě by například zajímalo, proč toho posluchače zajímá, že aké sú profesie rozvrtvené v tom ako hnutí Zeitgeist? Ako z jakého dôvodu ho to zaujímalo? Prečo si myslíte, že je to dôležité? Áno, Pepo, z jakého dôvodu to je dôležité? Jak je to rozvrstvené? No protože já v tom tápu, já jsem chtěl sám pro sebe informaci, jo, jakým způsobem tohle hnutí, protože mě se tam třeba ne dotklo, ale takový, jak když tam začne
někdo vyprávět. Mě to připadalo, jak když je to vysokoškolák, který vůbec nemá přehled po vesnici o tom, jak když má někdo přebytek v ruše, jak je má prodat a z toho ještě ty lidi na vesnici věděli, jak už jsou dávno chcíplí dneska. Jasně. A tady je to úplně běžný. Tohle to není žádná novinka. Tady mi ze souseda má všechno, co má přebytky, jak se snaží prodat, co se všechno dá, kolik by bude v důchodu, protože tady by lidi na vesnici vůbec ty baráky jinak neutáhli a museli by se stěhovat do nějakých, já nevím, sociálních bytů nebo do nějakých domů důchodců, jo? Takže to jenom nad tím se tak zaváhá, ano, že, ano, tady, to, že to není nic objevenýho. Tady, ano, přesně tak, tady je vidět, jak se vrací hnutí Cejbec, jak se vrací k tomu té přirozenosti, kterou vlastně celý ty elity, které jsou v současné době u moci, vlastně úplně pokřivily. Takže ty se divíš tomu, že se oni tam říkají něco takového, co běžní lidi na vesnici dávno ví. Jo, no, ale no, přitom to je normální, že jo? To je normální, to je ten normální stav. K tomu, že jsem se právě položil otázku, jako, kdo tam je, jo? Jestli třeba to nejsou... Tak vidíš, tak jsi odpověděl... S žádným špatným úmyslem, ale jestli to nejsou třeba jenom... Jako když se baví pan Sobotka o tom, jak lidi mají vyšit se základním platem a 30 let ho neměl, jo? Takhle, jako, jo? To jasně, takže jsi se vlastně odpověděl, že v tom hnutí Cejbel jsou všichni, kdo myslí naprosto jasně, přirozeně a normálně, no. Který nepocitují, že to je to zkreslení, který tady nastalo, že je normální a naopak, že je špatně, jo? Takže ano, dobrý, díky moc za otázku a já si myslím, že to je celku jasný. Díky. Dobrý, tak jo, ona tady volá ještě jednou, ještě jeden telefon, jestli to můžu vzít, teda můžu? Určitě. Tak fajn. Tak, ale koupa tam máme teď. Petr, tu telefonu, dobrý den. Dobrý den, pane Luft. Můžete mluvit rovnou. Takový postřeh z toho velice vyčerpávajícího dneska jednání tam a přednášek a všeho toho komplexu. Já bych viděl ještě jednu věc důraznou, a to je, protože už tam bylo řečeno, že nezáleží, kdo jaký je inženýr, to já jsem stejno názoru, ale vidím obrovskou potenciál v tom, v lidech je ten potenciál obrovský. V širokém spektru lidí, od obyčejných lidí po inženýr a hodně je těch obyčejných lidí, obyčejných dělníků dneska, jenomže co to je obyčejný dělník, dneska každý dělník pomalu už používá ve svém oboru techniku výpočetní a tak dále. A chtělo by to prostě motivovat ty lidi a hlavně vytvořit pro tu motivaci možnost, aby se realizovali a použili tam svůj potenciál. To si myslím, že v lidech opravdu víme veliký potenciál. Mm-hmm. A nezáleží, kdo je moc neštudovaný. Protože já jsem viděl, jak už to bylo řečeno, třeba ve studentských oborech tady u Plzně je firma Steicher. Tam, když přijdu mezi ty dělníky, jsou v modrákách zavolovaní, ale co dělají za věci? Jako technologický celky, tak to kouboudou. Takže v lidech je obrovský potenciál. Dobře, ale, a nějaká otázka no, konkrétní? Otázka je, jak vytvořit podmínky pro to, aby se tady ten potenciál v lidech dokázal využít. Dobře. Ale nebo je prostě vytvořit ty podmínky hlavně. Dobře, pane Luft, budete dál na telefonu nebo budete poslouchat odpověď rádi? Ne, nebudu poslouchat, budu poslouchat. Dobrý, díky tak, moc. Tak, jsem jenom tak krátě chtěl říct. Děkujem. Naschledanou. Já s dovolením bych jenom krátce odpověděl na toho ještě předchozího posluchače, který se ptal, jak jsme na tom s platy, takže já bych jenom rychle zmínil, že nejsem sám, ale já kvůli hnutí v podstatě jsem opustil své zaměstnání a teď žiju z 10 000 měsíčně v podstatě a ten svůj čas věnuji aktivitám hnutí a jsou i další ve hnutí, kteří to mají velice podobně, takže určitě tu zkušenost máme a nekecáme o tom jenom. Další věc, tento posluchač se ptal o tom, na to, jak se můžou lidi zapojit, právě od toho vytváříme tu projektovou platformu, kde jeden z prvních projektů bude právě projekt soběstačnosti, kdokoliv si ho bude moci přečíst, vzít si z něj jakékoliv poznatky, ale taky do něj bude moci přispět.
Tím to samozřejmě nekončí. Můžou si tam vytvořit vlastní projekty, jakýkoliv nápady v podstatě uvítáme. Třeba bychom uvítali, je hodně nápadů ohledně třeba po domácku vyrobených automobilů nebo různých metod pěstování a tak dále. Všechno toto se tam může rozvíjet a ty informace dostanete zadarmo. Co je potřeba hlavně udělat, je, aby se každý člověk maximálně vzdělával a to nás všechny posune kupředu. Já jsem k tomu už doplnil možná ještě to, že ak někdo chce fakt něco robiť, ale zatím nevidí, čo by mohl robiť, alebo si myslí, že nevie, čo má robiť, tak nech príde k nám, povedzme na ten TeamSpeak, alebo nejak s nami môže komunikovať a možno využijeme niečo z jeho potenciálu, alebo ne to je, čo je najprv dopríjemnejšie, tak za určitý čas proste bude vidieť, jak sa do toho bude dostávať a chápete súvislosti, tak bude sám vidieť, čo môže robiť. U mňa je to ten istý príklad, tiež som prišiel do hnutia Zajke s tým, že sice som si myslel, že ako keby neviem, jak tomu hnutiu môžem prispieť, ale som si len tak aspoň to skúsim. A za nejakú chvíľu som, jak som začal chápať tie súvislosti, kde sú tie problémy a možné riešenia, tak som začal prichádzať na to, že vlastne čo chcem robiť a ja som do toho sa normálne vrhol s takouto radosťou. V dnešnej dobe mám niekoľko projektov a tie projekty robím preto, že ma to baví a vidím v tom zmysel. To znamená, keď zatiaľ nikto nevidí ten potenciál v sebe, jediné, jak hovoril Michal, proste tieto štúdium, ale z hľadiska toho poznania, získavania informácií a vymenia tých ako svojich znalostí alebo poznatkov s tou komunitou. A ono to príde, dá sa povedať samo. Víš, že to tam stoupí teda, já to mám nějaký další hovor. Můžu ještě doplnit, Pavle, jenom tuhle tu otázku. To, co hnutí CGS opravdu potřebuje, tady není potřeba nějaký specifické profese, i když samozřejmě dobré mít vlastní projekty, když už někdo má, ale můžete si spočítat, kolik lidí má vlastní projekt a vlastně si řekne, no jo, tak to není pro mě, protože já vlastně nemám žádný nápad, žádnou myšlenku, žádný projekt, takže hnutí CGS pro mě není naopak. Hnutí CGS je především o komunikaci. Komunikovat umíme všichni. To znamená to, že máme obrovské množství materiálu dneska vzdělávacího, co se týče přeložených videí, otitulkovaných ze světa nebo i vlastních záležitostí. Tohle je možné všechno použít. Jo. Je to v podstatě ten open source, který se může šířit zdarma kdekoliv. Můžete se vzdělávat i podle něho. Každý z vás vlastně úplně bez ohledu na to, jakou kdo má profesi, bez ohledu na to, jaký kdo má vzdělání, je to přístupné každému. A ideální stav by byl, kdyby samozřejmě čím více lidí se do toho zapojí, to znamená, čím více lidí bude sdílet tyto informace, případně studovat je a dělat si i vlastní přednášky prostě. Takhle toto je princip procesu učení, že jo, nikdo nespadl moudrý z nebe, všichni od někud vycházíme z nějakých zdrojů, to znamená, i když někdo nastuduje ne naše materiály, ale materiály, které my máme na webu, i když jsme částečně na nich pracovali, ale zase vychází z určitých zdrojů, můžete si najít libovolné zdroje jiné a můžete tvořit vlastní prezentace, vlastní přednášky, vlastní videa, můžete mluvit jenom tak s lidmi doma v obýváku, že pozvete na kafe a normálně se o těchto věcech bavit a vysvětlovat principy, které jste pochopili, jo, z toho světa. Tady vám totiž nikdo nic nevnucuje, to je prostě výhoda, že je jenom na vás, jakým způsobem ty informace, které jsou dneska naprosto dostupné široké veřejnosti, přefiltrujete přes ten váš mozek a jak si je zpracujete, to znamená, jo, a jinak, kdo chce něco osvětlit, kdo chce něco vysvětlit, pomoct, tak my můžeme pomoct třeba na TeamSpeaku každý týden vysvětlit určitý témata, vyjasnit si nějaké otázky. A ten člověk může fungovat naprosto samostatně doma ve svém regionu, což je ideální stav, že nepotřebuje žádného šéfa, nikdo mu nic nenařizuje a může šířit myšlenky a tím pomůže celé globální společnosti šířit tu osvětu, šířit to vzdělávání a postupem času ta masa bude růst. A to je vlastně naše šance, abychom zabránili těm obrovským biosociálním tlakům, které by nás jinak čekaly, to znamená té světové válce, kdy dojde ke konečnému zúčtování o poslední zbytky zdrojů. Takže jestli to nechceme, tak se snažíme aspoň v té světové oblasti. Jo, to je hlavní úkol Zeitgeist. Můžu teda do toho vstoupit, jednak to je teda hovor, dá
další, ale já bych ještě chtěl zeptat, možná je mnoho posluchačů, když byste říkali, že je třeba studovat, tak bylo asi třeba upřesnit, že nikoliv studovat na různých těchto vymejvárnách, v různých těch současných školách, ale studovat materiály, který předkládá Zeitgeist. Nebylo jsem jiným? Nelen hnutě Zeitgeist. Vlastně každé zhrňání informací je studium. Keď například máme nějakou záujem nějakého koníčka a zhrňujeme si k tomu informácie a tie informácie študujem, to znamená, že sa vzdelávam. Prostě študujete každý zdroj, ktorý vás zaujíma. Každý zdroj vám môže priniesť nejakú stupeň nového poznania. Dobře, jenom aby niekto si nemyslel, že musí studovať vysoké školy a podobne, rôzne ty, ktoré naopak rôzne vymejívajú ekonomické a podobne, že jo. Tak já tam pustím teďko ten hovor, myslím, že to je kolega Martin. Martine, slyšíme se? Já vás zdravím, krásný den. Já jsem jenom chtěl k tomu vyjádřit asi takové, tady je jeden zásadní problém, že jakákoliv změna k lepšímu, k vašemu systému nebo k nějakému jinému, který třeba bude cítit nebo potom, naráží na to, že spousta lidí vlastně jsou rozdělený mezi sebou. Dneska lidi nechtějí spolu komunikovat a to je ten základní problém, proč vlastně nějaká změna k lepšímu je tady velice těžko proveditelná. To bych chtěl jenom k tomu říct, a jak se bude případně Zeitgeist bránit těm restrikcím Google, které budou na základě toho, že se nebudou vědět vyhodnocovat podle populárnosti, podle návštěv, ale podle takzvané, já nevím, relevance, co se týče nějaké objektivity, podle nějakých oficiálních databází. Dobře, Martine, děkujeme za otázku, věřím, že tam byla slyšet. A zůstaneš na telefonu nebo uvolíš? Zůstaneš na telefonu. Zůstaneš, dobře, tak. Takže já bych začal tou první asi odpovědí. Podle mě to souvisí s tím, co už se řeklo, protože lidi se rozdělují, já si myslím, že jsou rozdělování spíš záměrně, protože už za dob školáka v první třídě, pokud neměl někdo boty té značky, tak byl prostě špatný a nebyl cool. Přesně. To jsou ty osobní vztahy, ano. To jsou od osobních vztahů a podobně. To je úplně to nejhorší, to nejzápadnější oddělování, co nějaký proces a tyhle ty věci. Dobře, Martina, prosím, nemůžeš do toho vstupovat, protože ono potom to... No. A ono v podstatě takhle jsme byli, nebo minimálně já jsem byl prostě takhle vychováván, než jsem pochopil jednu věc, to sjednocení podle mého názoru, nemluvím za ostatní, ale podle mého názoru vznikne v těch potřeb, které ty lidi budou mít. A ty máme všechny základní, prostě jídlo, pití, vzduch. A jakmile tady toto začne ubývat, jo, začnou se vám snižovat životní standardy, protože vidíte, co mají ti vaši sousedé a podvědomě to chcete taky, ale jim už taky ubývá, no tak tohle nakonec ty lidi prostě sjednotí a bude to podle mě akcelerovat buď prostě za a ke změně myšlení, co tady Zeitgeist vlastně a o kterém informuje, nebo to povede prostě jednoduše k válce, jo, takže to je asi odpověď na tady tohle. No a co se týká toho Googlu, mě napadlo taková k tomu vyhodnocování, protože já jsem tenhle článek četl před pár dny nebo týdny, upřímně jsem se zděsil, takže první, co jsem udělal, že jsem to poslal asi tak svým v úvozovkách 500 přátelům, který mám na Facebooku minimálně, abych je informoval o tomhle, že ta doba je. Ta literatura, co se napsala, ty knihy budou pořád stejné a nikdo neříká, že už předtím nemohly být chybné nebo že byly naopak dobré. Jo? Je to o tom kritickém myšlení, které se tady celou dobu zmiňovalo. Vy prostě k tomu problému musíte nebo měli byste přistoupit jako z obou úhlů a jak jako opozice, tak v podstatě ten názor, co to tvrdí, přistoupit k problému a jednoduše logicky si ho zvážit. No to, jak bojovat třeba proti té dezinformaci a tomu, že Google bude vyhodnocovat a vyhledávat v prvním případě pravdivé informace. Mě k tomu napadlo jedno takové začáteční moto, které říkal Jan Haubert ve filmu Samotáři, kdy říkal,
Je to doba dezinformační exploze. A ke každému názoru, ke každé informaci existuje v podstatě protinázor, který prostě se k vám taky dostane. A teďka, kde to vzít? Takže podle mě první věc, co se musí tady na této základní úrovni dělat, je vzdělávat se, přistoupit k problému vlastně z obou dvou směrů, no a hlavně se informovat o to, co je kolem vás a co vás ovlivňuje. Takže co nějakým způsobem, já si myslím, to, takhle je to můj osobní názor, když nevyřešíte věci okolo sebe a nedáte ten pozitivní impuls ostatním a nezměníte sami sebe, tak to může být docela špatné pro vaše okolí a asi nemá cenu úplně řešit celosvětové problémy někde nebo lokální problémy v Ugandě. Samozřejmě to má cenu, jo, berte to v uvozovkách, ale první je potřeba změnit sám sebe a pak měnit svět. O tom to je. Doufám, že jsem se dostal k jádru pudla. Konečně, na závěr. Ano, v pořádku. Dobře, ten telefon bohužel už nám spadnul, tady jsou nějaký, se tady dobývá mnoho lidí, takže já jsem to nějakým způsobem asi sám bohužel shodil. Takže jestli tam máte nějaké otázky, možná, že tam máte nějaký SMSky, nebo nemáte? Ne, nemáme, nic jak vás SMSky. Nemáte, takže, nemáte. Tam máme otázku z publika, takže když tam nemáš nic, tak my přejdeme na ty svoje. Teď momentálně ne. Já bych se chtěla zeptat, když jsme to slyšeli dneska o open source, common creatives, creative commons, teda opačně. A mě to moc zaujalo v tom přeneseném slova smyslu, že by se to netýkalo jenom softwaru, ale vlastně výtvoru v celé společnosti. Třeba už jenom proto jsem si to spojila s jednou záležitostí, která se tady odehrála ve Zlíně, tady máme nový Tak já vám opaknu. Architektonicky... 777-228-288. 288. No tak to existuje, na něj běžně volám, bylo by z něj voláno. Před chvíličku. Pavle, počuješ nás? Ano, přesně tak. Pavle, prosím tě, jenom máme tady otázku z publika, když to mluvíš, tak na to ploší. Tak můžu pokračovat. Ano, a já to teda mám bohužel jenom z místních médií, nevím. A já se omlouvám, to byl můj fopa, já jsem vás tam pustil, to by mě vůbec nemělo patřit vám, tak se omlouvám ještě jednou. Pokračujte vlastně. Takže máme tady nový podchod. Já jsem se v médiích dočetla, že je tam problém, že tam chybí zábradlí, že důchodci prostě nějak těžko se tam pohybují a reakce, město to teda chtělo nějakým způsobem řešit a reakce autora, pana architekta na to byla ta, že pokud to tak bude donucen využít svých autorských práv, že teda žádné zábradlí tam nepatří. A já jsem si v tu chvíli říkala, kam jsme to dospěli, že vlastně tady jakoby upřednostňujeme něco individuálního před tím, co má sloužit společnosti. Jsem si představila ty důchodce, jak se tam doslova plazí pozdí a nemají vlastně s čím se pořádně chytit. Tak tahle ta myšlenka, že by vlastně ta díla mohla být společná, nebo to autorství bylo sdílené, je v tomhle smyslu hodně zajímavé. Já bych se chtěla zeptat, v jaké praktické míře se to vlastně uskutečňuje, nebo že to jsem úplně v té přednášce nezachytila. Uskutečňuje se to do takové míry, že třeba hudební skladatelé vytvářejí skladby, které volně pod touto licencí. Ty skladby prostě kdokoliv může vzít, může si zobrazit přesně frekvenční rozsah, může si volně upravit a šířit dál. Takže to se dělá poměrně běžně, můžete si je zadarmo stáhnout, prostě není to potřeba ve velké většině případů ani platit, co přímo na to specializované webové stránky, kde se to dá třeba stáhnout. Dále samozřejmě to jsou, když třeba zmíním skupinu Open Source Ecology, což je skupina lidí, která v podstatě uvolňuje plány
vyloženě průmyslových strojů. Navrhují pomocí počítačů modely strojů, které plní různé účely. Od v podstatě presu cihel z hlíny až po v podstatě kompletní třeba traktor, který a všechny tyhle ty produkty jsou modulární prostě z kvalitních surovin a kdokoliv si je podle těch plánů, které jsou právě uvolněné pod Creative Commons, může si ty plány stáhnout a může si to vyrobit a nebo si to od nich může už hotové koupit. Oni to mají vyloženě odzkoušené, postavili si z těch cihel vlastní montážní halu a tak dále, takže tahle licence se už používá prostě delší dobu, ale doposavad se používala převážně pro jakoby umělecká díla, ale začíná se to postupem času měnit. Samozřejmě jde to použít jenom pokud jste opravdu vlastník toho díla, takže třeba prostě ten most je docela problém pořešit, musel by to prostě takhle vytvořit člověk, který ten pozemek třeba vlastní. Je to zase tak úplně jednoduché. Je to hlavně ta platforma, kterou my se chystáme uvolnit v brzké době, tak samozřejmě nemůžeme nějakým způsobem, no to bude muset ještě prokonzultovat případně s nějakými právníky, ale myslím, že nemůžeme požadovat, aby bylo pod tou licencí uveřejněno nic, kromě toho obsahu přímo na té platformě. To znamená nějaká dokumentace, výkresy třeba, jo, ale jestli pak to ten člověk skutečně ten výtvor jakoby podle těch plánů udělá, tak to bohužel není úplně jisté, jestli to tak půjde. To je samozřejmě jasné, že to musí ten autor nějakým způsobem zabezpečit nebo dát k dispozici, ale pak je tady otázka, jestli nějakým způsobem nespolupracovat i potom třeba s politiky nebo s městem, které zadává takovéto zakázky, aby upřednostňovali tenhle ten způsob vlastně práce, aby pak nemuseli řešit třeba tohleto, že nemají autorská práva a podobně. Protože zaznělo tady, že do politiky nikdo z vás zřejmě nepůjde, ale jestli o tomhle se taky uvažuje. No, možná, že všechno, co tady bylo řečeno, může být pochopeno několika způsoby, jo, to je jasné. Já to myslím takové ty tradiční politické volby, ale samozřejmě to, co jste řekla vy, to jo, to je cesta, protože vy musíte stejně vyvíjet jakýsi společenský tlak, pokud chcete a zajímá vás určitá oblast, tak to je právě ideální stav, že každého zajímá něco. A když vidíte problém a máte dostatek energie a zájmu se tomu problému věnovat, tak můžete vlastně za těma kompetentníma lidma a na ně tlačit různými prostředky, které v tu chvíli máte k dispozici, nebo si dokážete představit, protože kdo jiný může přinutit to město, tu radu, aby začala něco řešit, protože to je ta lokalizace. My jsme schopni určitě například jedno řešení je například pro Brno nebo pro jakékoliv jiné město, třeba pro Zlín, vybudovat například hydroponickou farmu, několika patrovou, tak aby lidé měli potraviny zdarma ve Zlíně. Toto je řešení, které může schválit město. Nemusí chodit, jako já to záměrně přeháním, abyste si dokázali představit, že i tento takzvaný extrémní příklad lze realizovat. Ale je to otázka jenom té vůle, jestli vy máte tu energii, abyste to dotáhl do konce, protože projekty na to můžete získat, nebo si je vytvořit, nebo se spojit s lidmi, kteří vám to navrhnou, protože ty věci jsou vyzkoušené, ty fungují ve světě. To znamená, že teď je otázka, kdo ten projekt zafinancuje, a když se do toho město obuje, může na to dokonce získat dotace, nebo prostě získá sponzory s tím, že prostě dneska můžou být třeba boháči, kteří by to rádi udělali zdarma bez jakéhokoliv podílu na zisku jenom proto, aby ty lidi měli potraviny zdarma. A ta hydroponická farma může fungovat naprosto automaticky skoro bez zásahu člověka. Jo, samozřejmě živiny a takové ty věci, nějaké základní věci, a to všechno se dá dělat i své pomoci. To znamená, dneska cokoliv si dokáže člověk představit, může zrealizovat. Jo? A tam to začíná, to je začátek. Jo, protože to jsou ty pomalé kroky, jak tu evoluci přejít pomalu do té ekonomiky zelené na přírodních zákonech zdrojích a nemusí to jít prostě přes ty války a přes ten totální kolaps společnosti, protože v okamžiku, když tohle to nastane, tak a dojde k redukci populace, tak ztratíme technologie. My máme teďka dobrou startovací pozici, jo, ale v okamžiku, kdy my dojdeme přes ten bod, kde už není návratu,
tak dojde k prudké redukci populace možná s tím, že my vlastně ztratíme tu infrastrukturu, kterou my teďka potřebujeme. Ten systém není špatný, který máme teď, ale je zastaralý. On už není schopen pracovat pro nás. On vlastně požírá, to funguje ve společnosti jako žíralina. Jo? Takže teď je otázka. Máme tady současný stav, máme technologie, máme infrastrukturu, na tom jsme schopni postavit už cokoliv, protože ty technologie jsou akorát, nesmíme dopustit tu zkázu. Jo? A ta zkáza k ní dojde, pokud ta vzdělanost nedojde velice rychle do určitého bodu té populace. Jo? Tam, abychom se sjednotili na těch základních principech. Jo? Takže jakýkoliv nátlak, nemyslím jako nátlak v tom smyslu, jo? Ale myslím to, vždycky nějaké to úsilí je potřeba jenom předložit tu myšlenku kompetentní osobě a ta se tím třeba zrovna nadchne a zrovna zjistí, já mám to, já bych to mohl zkusit tak a tak a více hlav víc ví a vlastně k té realizaci o to pravděpodobně i dojde například, jo? Ale člověk se nesmí bát, jo? Dělejte to, co vás baví a jděte za tím, protože jedině tam potom jde to přesvědčení samo od sebe, není to naučené, je to prostě automatické. Jak to tam u vás vypadá? Máte tam nějakou otázku? No akorát jsme zodpovedali, takže když máš nějakou, tak můžeš položit. Já se zeptám nejdřív sám, než mi zavolá kolega, který jsem řekl, aby zavolal za chviličku. Ty si tam, Petře, krásně řekl, že by se naše bohači, kteří by byli schopni zřídit jakousi tu hydrofonickou farmu, nebo jak se to správně nazýval. Mě si to dovedu představit taky, ale jenom v tom případě, že ten člověk by to udělal za účelem toho, aby zlikvidoval konkurenci. Jo? To si dovedu představit. Jinak si to nedovedu představit, že by někde některý boháč nebo nějaký podnikatel přišel sám a začal vyrábět potraviny zadarmo. Ale kdyby se mu to povedlo, tak by skutečně mohl zlikvidovat jakousi konkurenci. Což by bylo docela zajímavé. No ale ono to je reálný, protože třeba dneska asi existuje pár příkladů. Třeba Libor Malý, který zavedl ekonomiku daru a ten byl, byl miliardář a peníze pro něho prostě ztratili ten smysl. To znamená, asi bychom našli více příkladů nejenom u nás, ale i ve světě. Takže já myslím, že takhle, ono se to děje a bude dít, protože to začíná být, nebo může to být poměrně slušným trendem časem. Jo, oni totiž ty bohači, jakmile se to stane takzvaně in, prostě už bude některým i blbý, aby nezůstali pozadu, tak dokonce oni totiž se cítí ohroženi, protože oni vědí někteří, že se ten systém chýlí ke konci. A už dneska se děje, že ti nejbohatší se raději vzdají velké části svého majetku, než aby o něj přišli úplně. Jo, tím krachem a tou nějakou revolucí, oni můžou mít dokonce strach i o své vlastní životy, protože ta populace, který je drtivá většina, se může obrátit velice lehce proti ním, protože je bude považovat za viníky. I když hnutí nevidí v lidech viníky, nehledáme viníky, ale ta masa, která je tak vychovaná tímto systémem, si to nenechá vymluvit. Jo? Ona ty viníky prostě bude vidět v té elitě a v okamžiku, kdy dojde k tomu, tak oni opravdu mají se o co bát a budou potřebovat silnou armádu a opravdu ta armáda pak slouží a bude namířena proti lidem. Jo? Proti lidem, vlastním občanům země. Jo? Každé země. To znamená pácha na to. Jo? Dobře, mám další dotaz, můžu ho pustit do vysílání? Určitě. Dobře, tak jo. Takže já to můžeš. Tady je Jarda Menzel, studio Nepomuk. Chlapci, já vás poslouchám celý den, tak jako s přeskáčkou, jak mi to vychází. A napadla mě taková říčná myšlenka. Vy jste udělali výborný sedlo, vynikající sedlo, na kterém se dobře bude sedět, ale chybí vám ten kůň, který vás ponese k tomu cíli. A vy jste se teď před chvíli o tom sami zmínili, že jaksi tenhle ten systém není až zrovna tak ten dokonalý, který by při realizaci těch vašich plánů mohl uskutečnit, protože on má velké chyby. A my už dneska víme, že tenhle systém je nereformovatelný, že jeho musí vystřídat prostě něco jiného, nového. A myslím si, že tady je nejvyšší čas, aby se to nové skutečně našlo, aby se společnost a celosvětově dokonce, aby se společnost dohodla na tom, že musí skončit především vláda peněz, vláda kapitálu. A pokud toto neskončí a pokud se na tom lidstvo na této planetě neschodne
A pokud peníze nebudou skutečně plnit jenom tu svoji funkci směny zboží, to znamená něco za něco, platidlo, a nebudou v podstatě zbožím sami o sobě, a pokud nezmizí úrok, aby se prostě peníze nemohly kapitalizovat, tak do té doby není šance ani pro ten váš projekt. To je prostě absurdní, protože dobročinnost těch, který už sedí na těch bilionech dolarů, ta prostě, to nemůžete počítat, to je jaksi, no. Oni mají úplně jiný program. Oni přece chtějí naopak ovládnout nás všechny a chtějí vnutit svůj projekt. A to jako není žádná legrace. Já zrovna v současné době jsme měli první čtení teďka včera a budeme pokračovat, čteme z knihy pravé protokoly sionských mudrců. A mohu vám říct, že to, co teďka načítám, že je z toho strašně zlé. A oni se toho stále drží, oni to prostě neradi opustí. A můžeme je zbavit od tohoto jedině tím, že jim sebereme tu moc nad penězma. A to je jedna věc, kterou jako vám chci říct, že skutečně myšlenku máte dobrou, ale prostě to hodně musíme nejžít. Ono možná by stačilo to sedlo vzít a dát ho na jiného koně. No to tady asi. No, ale když ho nemáme. No to no. Právě musíme vytvořit. Dobře. Vy jste ještě jednu věc mám, vy jste vyzývali lidi, když má nějaký projekt. Já mám projekt celosvětový, už ho mám asi 20 let. Já když slyším slovo automobil, tak prostě je mi zle. Protože já mám představu o automobilu, že by to měla být jakási nějaká krabice, která má 4 kola, motor, volant, nějaký sedadlo v tom, tedy já si do toho sednu, když chci někam odjet, někam se přemístit a z toho vyletu prostě, nebo když chci někam převez nějaké zboží, tak to na to naložím a převezu. V tom se asi shodneme, že jo? No tak povídej dám. No ne, já se tam, kamarádu, jestli se shodneme. Já nerozumím, já spíš bych rád reagoval. Já nerozumím, kam jíříš. Já bych reagoval na to předtím. Já myslím, že to mluvili o tom, že lidi by neměli kupovat nový automobily, jestli si Ne, poslouchej. Ani ta první část, ani ta druhá část nebyla pochopena, jo. Já se to snažím vysvětlat pořád, ale pořád jaksi možná nechápu, proč to lidi nechápou. Hnutí Zeitgeist nemá žádnou svoji myšlenku, to je první věc. Už jsme to opakovali několikrát, my ani neusilujeme o to, o nějakou změnu společenského režimu. Nejsme politici, ani to nebudeme dělat. Děláme pouze o světu v rámci rozpoznání přírodních zákonů. Vnímáme svět, který je ideologicky rozdělen. Jo? Nechci to tady celé vyjmenovat, je to v přednáškách, je to v našich materiálech, takže ideální stav by byl, kdyby si to lidé přečetli, kdo má zájem, a potom třeba se ptali, k čemu konkrétně nerozuměli v těch materiálech, protože to tam všechno je dávno vysvětleně řečeno. Já vám položím za kolik desítek let si myslíte, že tehle ten projekt uskutečníte? My ho neuskutečňujeme, znovu bych to rád připojil, my nebudeme uskutečňovat nic. A vůbec si nic nemyslíme, za kolik desítek let tady skutečně hraje roli spousta faktorů, to záleží na lidech, protože tam není jiné řešení totiž. Buď přejdeme na celosvětovou nemonetární správu zdrojů, anebo prostě skončíme v redukci populace. My nemáme jinou možnost, toto není o alternativách. My se nezabýváme alternativními systémy typu politiky a podobně, to prostě je nesmysl. My ani nebudeme hledat řešení v rámci nějakých nových finančních prostě kategorií, protože peníze sami o sobě, ať už v jakékoliv formě, i kdyby nebyly úroky, i kdyby nebyly banky, já nevím, což je nemožný v dnešním světě už, jo, ten systém spíše dojde k redukci, než kdyby se udělala jakákoliv reforma v bankovnictví, protože to už dneska není možné, ale i kdyby, tak pořád je to jenom monetární správa zdrojů, to neřeší problém, protože toto je problém středověku. Tam to fungovalo, tam to bylo v pořádku, ale v dobách technologií není možná monetární správa peněz dlouhodobě. Jo, to vůbec není hodno současné jakoby inteligentní civilizace, takže my to vůbec neřešíme. Mluvíte o tom, že chcete přenést tu monetární správu z jedných rukou, nebo z několika rukou, teda lépe řečeno, které v současné době v rukou mají, že ji chcete teda přenést
látky dolů tam, kam patří. Ale my nechceme přenést. No tak jak, budete, jak budou ti lidi dole v tom, tom městě, ve vesnici, jak budou mít možnost ovlivnit to, aby se dělo to, co oni potřebují? Oni to můžou ovlivnit už dneska. Nemůžou. Můžou, pokud se sjednotí, pokud nebudou... Peníze se rozdělují od zhora dolů. Pokud... V tomto systému se peníze rozdělují od zhora dolů, ale přitom se vytvářejí dole. A jo, to je ten problém. Pokud ale... se peníze nebudou rozdělovat od zhora nahoru, tak to nemůže fungovat. Ale to je podmínka, která je nesmyslná. Takhle, já to vysvětlím. A co se týče peněz, tak pokud lidé budou cítit, že jsou závislí na monetárním toku a budou to tak brát, no tak nemůžou vůbec nic dneska. Ale pokud si řeknou, ale my můžeme, protože peníze přece na nás nemají být. Když my se sjednotíme, pochopíme tyto skutečnosti, tak už dneska můžete ovlivnit a zatlačit třeba na město, aby vám vybudovalo farmu zdarma. To je dneska možné a technicky reálné. Dneska nemáme my technické problémy, my máme mentální problémy. My jsme nemocnou civilizací, kterou prostě, kde vlastně máme. Žijeme na určité ideologii a v ní si prostě myslíme, že nic nemůžeme. A že jediné, jak docílit nějaké změny, je pomocí peněz. Pomocí přerozdělování peněz. To vás lituju, Hoši. Když si uvědomíte, že polovina planety žije ve středověku, tak mi teda řekněte, jak to chcete... Ale my to nechceme. My opět... My znovu opakuju, my nic... Tak jak budete dlouho čekat, až oni k tomu dozrajou teda? My klidně, my se toho možná už ani nedožijeme, i to je možné, ale přesto, že jsme si vědomi toho, že se té změny nedožijeme, tak přesto v té myšlence vidíme prostě protolistvo řešení. Prostě my děláme hnutí proto, ne že to bude zítra, protože my nevíme, kdy to bude, jestli to bude a možná, že to ani nebude, ale problém je v tom, že my, můj jediný správný, co my můžeme dělat, tak jak to vidím já teda osobně, je dělat tu osvětu, dělat to nejlepší, dávat lidem, co můžeme momentálně, z toho, co chápeme. Dělat takovéto přednášky, dělat prostě videa, dělat takovouhle nějakou prezentaci s tím, že postupem času snad v těch lidech něco zůstane a jak se ta situace ve společnosti bude zhoršovat, tak lidé se budou obracet prostě ne k hnutí Zeitgeist, ale k těmto informacím, začnou ty věci chápat a sami si vynutí tu změnu. A já doufám, že to může prostě proběhnout nenásilně. Tak jak proběhla relativně nenásilně v 89. jakási revoluce, samozřejmě nedá se to srovnávat s tím. Tohle se týká celého světa, ale dokážu si to představit, že pokud se národy domluví, a v každém státě dneska vyspělém existuje nějaké hnutí, spousta hnutí, a máme tam i my jako hnutí Zeitgeist lidi, kteří se tam starají. To znamená, ti lidé všude na světě mají podobné problémy, jinak by tam žádná pobočka hnutí nevznikla, kdyby se jim tam dařilo všem dobře. Jo, to znamená, že je to počáteční stav nějakého procesu. Nechtějme všechno hned, protože ono to nejde tak rychle. Ale faktem je, že vždycky tam působí ty dvě síly. Jedna síla jsou biosociální tlaky, to znamená zhoršující se situace na trhu, a druhá síla je vzdělávací proces. A my hnutí se věnujeme tomu vzdělávacímu procesu. Ty biosociální tlaky za nás obstará co bude. Kdo bude, poslední otázka a končím. Kdo bude hledat toho koně, na kterým teda nasednete? Ale já nerozumím, co to je ten kůň. No tak to je právě ten problém. Tak to s tím končím a nemám se teda bavit. Dobře. Tady je pořád skutečně, jestli do toho můžu, opravdu mnoho věcí nepochopeno mnoha lidmi. Takže nikdo se nedokáže oprostit od toho současného systému, pořád vychází z toho současného systému, ale o tom to skutečně není. Já to nechám na vás samozřejmě, protože já bych se do toho zamotal ještě víc, ale já to myslím celkem chápu. Takže pánové, pokračujte, jestli tam máte. Tam je totiž jedna věc a setkáváme se s ním opravdu pořád na každém kroku. Máme to na popsané v příručce, v zásadě každý s tím má podobnou zkušenost, že lidé, kteří jakoby se snaží hodnotit ten budoucí systém, tak a vlastně jakoby přemýšlí, jak by ta změna měla nastat, tak pořád do toho cpou ty současné hodnoty. Současné, jo? A pokud oni nezmění ten způsob myšlení, jak se na tu věc podívat, tak budou pořád vlastně jakoby, pořád se budou pohybovat v uzavřeném kruhu a nemůžou ten problém vyřešit. Ten problém nemá řešení se současným stavem myšlení. Přesně tak. Já tu mám další telefon, já zkusím teda vzít ještě. Halo, kdo pak volá? Aha, prepačte. Pavle, máme tu SMS dotaz, tak můžeme najprv to, alebo máš tam telefon? Teď je tu telefon právě.
Teď je to telefon, jestli Pepa, no ten SMS dotaz může se protáhnout. Pepo, prosím tě, krátce, ano. Krátce. Jenom k tomu, vy jste se tam vám pokládala nějaká slečna paní z publika o tom podchodu, o tom zábavě, o tom, jo? To je o tom, že lidi se nezúčastnil, je přípravní řízení a všechno, někdo z toho projektu to musel vidět, že tam to zábradlí chybí. Že normálně někdo to schválil. Že jo, někdo normálně to potom vybudoval. A kdyby lidi se zúčastňovali zasedání, tak je to prostě v přípravném a všechno a někdo prostě se toho zúčastňuje a všechno. Ale ty lidi na tu obecnou zprávu, nebo jak se to jmenuje na všechno, prostě zanevřeli, jo, a je potřeba spíš dostat ty lidi, protože se zeptá v okolí těch rypáků, na kolik let posledních zasedání jste, jo, třeba. No já tam nepůjdu, já bych tam stejně nic nerozhodl, jo. Takže jenom k tomu konkrétnímu případu, tam to závratný, který pan architekt je šitnej, chce se nechat hrabat do projektu, jo, ale někdo mu to odsouhlasil, jo. Jsou organizace, které budou z Evropské unie dotace na všechno možné. Zastávají se... Já bych to zkrátil. Protože už jsme zase v současném problému, v současném systému, v současných problémech. No, ale tak tam byla taková nekonkrétní otázka, tam se bude nějak možná, to podskočí, jo? Tak já jsem chtěl vysvětlit, že vlastně tam zaspala ta zpráva nějaká, která vůbec umožnila tohleto postavit třeba. Dobrý, díky moc, fajn. Tak, můžete teďko, máte samozřejmě... Přejdeme na ten SMS dotaz. Ano. Martina, můžeš. Ano, tak mám tu SMS dotaz, budu citovat. Kdo žije v domku se zahradou na malém místě, může se snadněji starat o udržitelný rozvoj. Chápu správně, že i lidé žijící v paneláku v Praze mohou měnit život i zde, nebo je lépe, aby se přestěhovali? Už je nějaký projekt na život na sídlišti, co s tím? Díky MK. Takisto, jako, jak se to už několikrát hovorilo o tom aktivismu a po té aktivitě, tak takisto, jak můžete tlačit na tu zprávu na těch vesnicích alebo na těch malých obcích, takisto můžete tlačit na tu zprávu na těch mestách. Ako mesto poskytuje pre některé aktivity alebo prostě druhý, jako pestování potravy, lepší podmínky jako ta vesnice. Například kvůli vysoké akumulaci tepla, kvůli velkým plochám betonovým, asfaltovým, se tam můžou pestovat teplomilnější druhy, to znamená nějaké ovocné stromy chulostivější, dají se využít strechy domov, dají se využít to hydroponické pestování, o čem jsme tu hovorili. To klidně můžete urobit si, povedzme, v rámci nějaké čtvrtí, která si to schválí a v nějakém nevyužité budově si urobí hydroponickou farmu. Možná tam spolupracovat komunita, možná tam zabezpečovat tu potravu pre tu komunitu. To jsou různé, jako keby zahrádkářské sdružení vo světě, které se združují a jako produkují si nějaký tu potravu. Vždy nějaká možnost je. Ako, nevím na to konkrétně odpovědět, protože nevím, jaká ta konkrétna situace, ale všade jsou nějaké podmínky, kde se dá něco pestovat. Já vím o konkrétním případu, je to teda z USA, kde je v podstatě kuchař, který vlastní restauraci, si sám na střeše, v podstatě ta restaurace pěstuje veškerou zeleninu, kterou potřebuje. Je to právě zařízeno hydroponickou farmou, případně nějakou aeroponii. Má tam v podstatě několik sloupů plastových, kde ze všech stran v podstatě tam jenom ční ty rostliny a cirkulují tam živiny rozpuštěné ve vodě. Takže ten člověk takhle z toho přežívá. Dá se to koupit dokonce i jako hotový produkt. Několik firm se tím zabývá. Je to, co já vím, tak je to použil jenom ve Spojených státech. A určitě by se to dalo dostat i sem. Dobře, máte tam ještě něco? Nikdo? Nebo tady zase volá ještě jednou pan Běl, já jsem mu slíbil, že ještě jednou ho pustím do vysílání, tak jestli můžu? Tak, můžeš. Tak, šup, pane Běl, jedem. Ale opravdu, ať to má hlavu patu, rychle a nenadávat. Konstruktivní být. OK, skonstruktivně. Živáš, kolega vám oponoval, to je jen tak mimo. Ale prosím, ať mi ty... aktivisti nebo ty... Nejsou žádný aktivisti, vy to pořád nechápete. Ty besedující ohodně těch videoistů, jaký mám nazvat, pardon, ale už nevím. A ty vysvětlí, prosím vás, normální, reální přechod
dejme tomu v jeden den, třeba z 31. na 1. 12. 31. 12. na 1. 1. Ani, no ale, tak mi řekli, třeba z broji leteckého dispečera. Najednou od 1. 1. budou potraviny zdarma, všechno zdarma. Co by ho tam zdrželo po půlnoci na tom, na té věži, aby nešel domů. A letadlo už ve vzduchu a může mu vyvízat, no může mu být ukradený, pardon, může mu být ukradený. Dobře, je to nějak celkem jasná. Moment, jakmile ten dispečer zjistí, že od 1. 1. je všechno zdarma, a nemá za to ani halíř, že si jenom prostě jde do krámu, koupit to chce, tak odejde a letadlo bude ve vzduchu. A nikdo ho tam neukryje. Dobře, pane Bill, to stačí. A jestli někdo řekne, že to je postupně, to je ten centrální, aby 90% lidí mělo všeho zadarmo a 10% nemělo zadarmo. Bylo zákonem držený v práci. No to je nesmysl. No to je nesmysl, tak to říkáte, to je pravda. Přechod je nereálný. A ať mi to ty páni... Já to vám to vysvětlím jednoduše. Pane Bíle, je to úplně jednoduchý. A nestoupit teďko do řeči, je to zbytečný. Je to úplně jednoduchý. Ano, pokud bude přemýšlet takový dispečer letecký jako vy, tak to opravdu je nereálný. Až pochopíte. Úderem půlnoci nemá předeště ohledně tebe. Dobře, až pochopíte, že to tak není, pak teprve přijdete na to, že to opravdu, co říkáte teď, nemá vůbec žádnou relevanci. Dobrý. Tak se zatím Pavle, já na to odpovím jednoduše. Všechny tyhle ty věci jsou dávno zodpovězené. Nemá asi cenu se tím teď zabývat, protože na to odpovědi existují. Tohle to je vyřešený. Pokud má někdo zájem opravdu si tyto věci od nás přečíst, ať si je přečte, tam najde odpovědi a potom samozřejmě můžeme pokládat další otázky dodatečné. Toto jsou věci, které, se kterými se samozřejmě počítá. To dneska jakýkoliv přechod na jakýkoliv systém se dopředu dlouhodobě plánuje, pokud by to bylo plánované. Tady se spíš jedná o to, pokud by se něco stalo neplánovaně, to znamená ten kolaps tohoto stavu, co si tak to bude mít obrovské důsledky. My nemáme totiž možnost volby. Buď se přizpůsobíme a zvládneme to, nebo to prostě nezvládneme. A co se týče přechodu, já mám několik verzí, jak by se takový přechod mohl uskutečnit. Samozřejmě, že by tomu předcházela masivní kampaň a vlastně všechny zákony by zůstaly v platnosti tak dlouho. To prostě je plynulý příchod, který vlastně se dá jak technicky naplánovat, dejme tomu na dobu 1 až 5 let například, takže celá populace bude dostatečně dopředu připravena a celá infrastruktura se dá plánovitě tomu přizpůsobit, ale samozřejmě si nedokážu představit, že kdybych byl letec letadla a bavilo by mě to, protože proč jinak bych tam létal, ne kvůli penězům, určitě ne, ty letci to nedělají kvůli penězům, i když jim to platí dobře, ale především ta profese je baví, narodili se jako letci, takže nechápu, proč bych to nemohl dělat zadarmo. Jo? To je jedna věc. Jakoukoliv profesi, to 1% lidí, dejme tomu, dělá naprosto ne kvůli penězům. A když se podíváte dneska, kolik charity se dělá po světě zadarmo, ti lidé by to dělat nemuseli, protože za to nic nedostanou a kolik hodin tráví tím čas, no tak by se lidi možná statisticky divili, že kolik hodin se odpracuje zdarma. To znamená, není to o tom, že by lidé zanechali profesí. Oni naopak budou nešťastní odcházet z těch profesí, které budou zbytečné, protože 90% profesí se stane absolutně nepoužitelných. A kdyby to bylo ze dne na den, jak říká posluchač, což je třeba z 31. prosince na 1. ledna například, ano, byl by to obrovský skok, ale rozhodně pokud by se to dělalo takhle, jako v roce 2000 v případě počítačů, tak samozřejmě by se to dlouhodobě plánovalo a dlouhodobě by byla zřejmě kampaň například médií, která by vzdělávala lidi k tomu, že se nemusí o nic bát, že naopak, že jejich život se zlepší a za dalších 5 let se zlepší radikálně a rapidně, protože v tu chvíli se uvolní takové věci na trh, co se týče trhu nápadu například, co se týče technologií, co se týče realizací a samozřejmě, co se týče, to, například bude připravena
už dopředu předprogramovaná první inteligentní správa zdrojů planety, takže toto všechno se dá už dopředu připravit a ten přechod se dá uskutečnit opravdu během jednoho dne, ale už já to nepředpokládám, že se to tak stane. Já si myslím, že se to stane úplně jiným způsobem, ale tohleto já si dokážu technicky představit, že je to možné a je to možné naplánovat. Toto je pouze technický problém, to není vůbec prostě ideologický problém, jo? Já to, jestli můžu do toho, my jsme u těch letců a u toho leteckého, u toho lítání prostě, tak já do toho taky trochu dělám. A já vím, že i v dnešní době existuje mnoho klubů, leteckých klubů, bývalý svazarmy, dneska se tomu říká prostě nějaký letecko, něco, nějaký kluby, kde existuje dispečer leteckého provozu a kde existuje mnoho lidí, kteří lítají. Sami jen tak pro vlastní potřebu, nebo případně, že někoho svezou. Všichni tyto lidi nejenom, že to dělají zadarmo, oni do toho ještě mnoho peněz nacpou a dělají to. Takže nevím, proč by to nemali zadarmo, v dnešní době do toho ještě ty peníze cpou. Jo, takže to byl takový příklad, který tady skutečně už i dnes existuje. Já bych ještě doplnil, že tak, jak to pán popisoval, tak pravděpodobně takovým způsobem by se to ani nemohlo stát, jelikož by to musela být nějaká forma diktatury a ty lidi by museli být donuceni k tomu systému, což je velice nepravděpodobné. Pravděpodobné naopak je, že pracovní doba se bude postupně zkracovat a jednotlivé jakoby produkty se budou stávat zadarmo postupně. To znamená nejdřív ty základní potřeby, nejdřív jídlo, potom třeba energie a tak dále. Samozřejmě těch postupů, jak to může pokračovat, je více, ale bude to postupně. A bez souhlasu lidí, bez prostě kritické masy, to prostě bude muset souhlasit 90% aspoň lidí bude muset chtít tuhletu změnu. A když to ty lidi chtít nebudou, tak se to prostě nestane a bude to fungovat přesně, nebo fungovalo by to přesně tak špatně, jak to ten pán popsal. Takže dokud to lidé nebudou chtít, nikdy se to nestane, nikdy se to nedožijem a můžeme tady skončit. Přesně, to je pořád to nepochopení těch lidí, kteří budou, jak to chcete udělat a co budete dělat a tak dále a tak dále. A o tom to je, pořád tyto lidé nechápou, že to musí být oni, kteří to musí chtít. A ne, aby delegovali někomu nějaký svůj hlas a ten to udělá za ně. Tak to není. Musí to chtít určitá kritická masa lidí, přesně jak se teď říkalo. To vlastně, až potom se něco může stát a pak se to dokonce většinou by mohlo stát i spontánně. A ne, že by někdo tomu nějak... Já bych to možná doplně napadlo mě, že pokud chcete skutečnou demokracii, pokud lidé chtějí skutečnou demokracii, která tady není, a v tomto systému nikdy nebude. Pokud ji opravdu chtějí, tak nesmí delegovat svůj hlas na žádného politika ani na hnutí Zeitgeist, jo, aby bylo jasno. To musí oni sami chtít a musí ten počet přirozeným způsobem narůstat. Takže až se vytvoří přirozeným způsobem ta kritická masa, tak pak bude teprve mít mandát na demokratickou změnu společnosti. Do té doby to demokratické není. Vždycky to bylo a je zmanipulované. Ať už nám cokoliv říkají z médií, vždycky to tak bylo. Jo, takže jestli někdo ještě věří v to, že žije v demokratické společnosti, tak ať si přečte napřed něco o demokracii, co to demokracie a jaké jsou podmínky demokracie. Ano, tady byl právě někdo tady řekl, jakmile jakékoliv hnutí nebo kdokoliv začne mít lídra, tak je konec. To je špatně, tu chvilku. A já s tím naprosto souhlasím. Ano, to všechno musí být spontánní, musí to být přesvědčení těch lidí samotných, každý to musí dospět sám a nemůže pořád někdo říkat, ten druhý, dokud to neudělá ten druhý, tak já teda taky ne. Až to udělá, já to udělám tak. Teď zase volá pan Běl, já už ho nevemu. Pane Běl, nezlobte se, ale už to skončilo. Už další otázka nebude, protože jednak už bude 6 hodin a jednak možná tam ještě budete mít něco vy. Ne, Pavle, my už otázku tu nemáme, už musíme tak končit, takže já bych se mohl rozlučit, když tak s posluchačmi a i s lidmi, kteří nás přišli, jako kdyby počúvat odbory. Děkuji vám všem, že jste s námi zostali. Doufám, že jsme vám zodpovedali to, co jste chceli a že jsme vám dali dostatek informací minimálně na přemýšlení. A samozřejmě budeme rádi, když s námi vytrváte i nadále a nějakou formou nás budete kontaktovat a prostě za nějaký čas. Minimálně místo toho, pane Běl, abyste volal, já to tady tak mu řeknu takhle po rádiu, tak by bylo možná právě dobrý přemýšlet o tom, jak to udělat a ne jak pořád říkat, jak to nejde. Takže to je celá ta změna toho myšlení.
konstruktivní myšlení, jak to lze a ne jak to nelze. A to, jak to lze, vám tady právě byl dnešní celodenní přednáškou ze Zlína, ze Zigday řečeno. Takže kdo chce o tom uvažovat, může. Ještě můžete možná říct ty stránky, které jsou k dispozici pro lidi, kteří by skutečně chtěli chápat. Ano, tak naša česká pobočka má www.zeitgeistmovement.cz. Super. Alebo keď si dají www.duchdobrý.cz, tak je to stejný odkaz jako na stejné naše stránky. Tam mají odkazy na to našu periodičku, kterou toľko zdôrazňujeme, kde je fakt všetko najlepšie popísané. Odkazy na naše videa, odkazy na naše vzdelávacie zdroje. Majú tam aj postup, ako sa pripojiť na náš TeamSpeak, kde sme každý pondelok odpoľa sme verejnosť dostupní ku nejakej diskusii. A sú tam aj ďalšie podklady ako minuloročný vizit. Takže ďakujem za pozornosť a zase niekedy na budúce. Já vám taky moc děkuju. Vidíte, tady je krásný příklad. Pane Bělák agresivně neustále volá a chce prosadit nějakou svou věc, která stejně nebude mít. Určitě už to ukázal několikrát, že by to nemělo žádný význam. Tak přesně ono, místo toho, aby přemýšleli o tom, jak to udělat, tak volají agresivní chtí něco tady, něco napálit svýho hlupého. Dobře, takže já se s váma taky loučím, děkuju, že jste mi umožnili tento přenos nebo svobodného vysílači. Já si myslím, že. Ještě děkujem, Pavle. Já si myslím, že to bylo docela dobrý a docela zajímavý i s těma možnostma pokládat ty otázky přímo do sálu, což nedělá snad ani Česká televize, nikdo jiný, takže to by asi nedopadlo dobře tam. Tady jsme samozřejmě svobodní myslíš, takže může každý, co chce, mimo teda agresivní diváků, posluchačů, kteří tady se snaží pořád prosazovat si sami sebe své nějaké teze, nějaké své představy, které vlastně s tím nemají žádný souvislost. Dobře, já děkuji ještě jednou, mějte se krásně a končíme dnešní hovor. Dnešní spojení s váma do Zlína.